texty, které mají nějaký politicko-strategický význam, tak se začíná objevovat pojem antropocén. Což v zásadě chce říct, že lidská civilizace se stala už, by se dalo říct, geologickým faktorem a že její schopnost vývoje se stane rozhodující pro přežití biosféry jako takové. To znamená, jakkoliv je trvale udržitelný rozvoj, jakkoliv ekologie a další související obory jsou odborné a vyžadují obrovskou sumu specializovaných přírodovědeckých a jiných znalostí a zkušeností, tak stejně rozhodující okamžik pro trvale udržitelný rozvoj je schopnost společnosti zacházet sama se sebou. To je prostě klíč. Na paměti mi teď vytanul citát, myslím, že z Ericha Fromma, který říkal, že budoucnost lidstva závisí na jeho srdci. To je po mém soudu zcela zásadní. No a jakým způsobem to souvisí s Radou pro trvalé udržitelný rozvoj a s Českou republikou jako takovou? Když sledujete vývoj české politiky, tak vidíte, že nám chybí schopnost definovat si nějaký komplexnější cíl a ten cíl potom sledovat systematicky a dlouhodobě přes celou řadu dílčích neúspěchů, které prostě musí nutně existovat. A že rozhodování, i to, kterému říkáme strategické, se odehrává spíš jako nahodilá aritmetika, která se zrovna v tento okamžik odehrála mezi nějakými malými skupinami, které zrovna rozhodovaly. A mnohdy ty klíčové věci byly prosazeny jedním, dvěma lidmi nakonec. Čili ten systém v zásadě, český systém vládnutí nemá plnou schopnost vytvářet strategické představy, ty strategické představy dosahovat a to má své důsledky pochopitelně pro trvale udržitelný rozvoj jako takový, protože tento pojem má být naplněn, vyžaduje neobyčejně komplexní a koordinované jednání. Takže to je jeden z důvodů, proč já osobně jsem se začal touto otázkou zabývat a proč jsem se snažil, aby se podařilo alespoň trošku situaci zlepšit. Když dál potom jsme analyzovali, pochopitelně jsem to nebyl já, ale jenom sám, ale analyzovali jsme se svými kolegy v situaci, tak se ukázalo, že je nepravděpodobné vytvářet nějaké zcela nové struktury a že nejbrž naopak, že je dobré udělat určitou inventuru daných struktur a pokusit se zjistit, jestli jsou některé, které jsou vhodné pro sledování takovéhoto cíle a v tom případě je využít a naplnit nějakým skutečným obsahem. Protože vyprazňovat obsah, to je taky jedna ze schopností české politiky, takže mnoho prostě věcí, které byly založeny a mají názvy, které jsou velmi důstojné a hodnotné, tak jsou totálně vyprázdněné a nejsou schopny fungovat. Takže v této úvaze, a musím říct, že ještě před volbami, ještě tedy v běžném politickém životě a v běžném politickém zápase jsem s některými kolegy už začal tuto myšlenku rozvíjet, že by bylo vhodné pro českou společnost se vydat směrem trvale udržitelného rozvoje. Což se nakonec objevilo i ve vládním prohlášení. A když se podíváte na jenom úzký pohled, řekněme čistě ochrany životního prostředí, tak jste mohli zaznamenat značný pokrok u zákona o Šumavě, letiště vodochody také už nemá EIA a podobně. Čili dá se konstatovat, že se opět to ukazuje, že politický pohyb
má prostě smysl, že má své důsledky, že to není jenom něco, co je bezvýznamné a jenom jakási hra. Takže v okamžiku, kdy se dostala myšlenka trvale udržitelného rozvoje do vládního prohlášení, tak jsme se přiblížili daleko významněji tomu obnovit funkci Rady pro trvale udržitelný rozvoj, protože ta se ukázala jako nejvhodnější instituce a musím říct, nebo struktura, a musím říct velmi, což je velmi důležité, že ta analýza nebyla jenom z názvu a řekněme formální struktury, nýbrž vycházela i z materiálu, které rada zpracovala, z nichž nejdůležitější je ten, který je tady na stole, to je ten rámec strategie trvale udržitelného rozvoje. Ten název rámec také signalizuje tu předchozí přístup, který byl dán prostě určitým, řekněme, hodnotovým přístupem, protože nechuť k trvalému udržitelnému rozvoji byla tak silná, že podle Zweiga pravda se prosazuje lstí, tak bylo nutné zvolit malinkou les a strategii dát název rámec, aby to tak nevypadalo, jo? Protože jinak by asi ten dokument ani nenastoupil na světlo světa. Takže ta analýza, jak už jsem řekl, vycházela ze znalostí dokumentů, ze znalostí struktury, ze znalostí předchozí zprávy a z analýzy dané politické a organizační struktury České republiky nebo některých částí zprávy České republiky po volbách. Důležitý prvek, který opět ukazuje na nebo je v kontextu se záměrem, který, jak už jsem řekl, byl vyjeven v některých vládních dokumentech, je to, že Rada pro trvale udržitelný rozvoj se přesunula z Ministerstva životního prostředí na úřad vlády a jejím předsedou se stal ministerský předseda. Protože to je logicky v našem systému postava, ministerská IT předseda nebo ministerská předsedkyně, doufám, že někdy tomu tak skutečně bude, doufám, že brzo, tak je to postava, jejímž hlavním úkolem je právě sjednocovat a poskytovat základ pro nějaké strategické směřování země, to za prvé, a za druhé, což je důležité, to znamená, že stávali se ministerský předseda předsedou této struktury, tak to znamená, že a priori se vychází z rovnováhy, která je dynamická, třech základních pilířů, to jest environmentálního, sociálního a ekonomického. Protože pokud složky systému se nerozvíjí v jisté koordinaci a rovnováze, je více či méně jisté, že dojde ke společenské deprivaci a deprivované společnosti nejsou schopny sledovat nějaké významnější cíle. Takže, dámy a pánové, to byly základní úvahy, které stály za přesunem Rady pro trvalé udržitelný rozvoj z Ministerstva životního prostředí, čili z úzkého jenom jednoho vlastně pilíře na úřad vlády pod politickou pozici premiéra a od okamžiku, kdy se tak stalo, tak se rada začíná ujímat nově své funkce, začíná se organizovat strukturálně, začíná naplňovat se obsahem. Ale to už je
spíš pro mé kolegy, kterým teď předávám slovo 10 minut 17 vteřin, tak jsem to tolik nepřehnal, protože ti odvedli většinu té reálné práce, která vedla ke vzniku a k uzavření té první úvodní etapy. Děkuji. Takže prosím paní Kárníkovou, ještě bych se dovolil poznamenat jednu věc, kterou jsem neřekl na začátku, že tyhle ty diskuze vždy nahráváme a na stránkách stuže potom najdete záznam naprosto nesestříhaný, tak jak tamhle ta kamera stojí, takže kdo nestihne nebo kdo ještě chce slyšet, tak si to může přehrát. Díky moc. Já ve svém příspěchu bych chtěla načrtnout, jakým způsobem uvažujeme v odboru o práci s Radou vlády pro trvalé udržitelný rozvoj. Co považujeme za vhodné nástroje, které máme v ruce, jaký máme náš kontext a jak jsme si nějak zhruba definovali cíle. K tomu kontextu nejprve musím říct, že ten kontext je v současné době nesmírně příznivý. Máme tady vládu s výhledem na stabilitu snad až do konce volebního období, to znamená, je tam jistá příležitost nefungovat jenom čistě na té operativní úrovni, ale vytvářet něco dlouhodobějšího, dlouhodobější struktury, řekněme. To je jeden velmi pozitivní moment. Druhý je, že se blíží přijetí zákona o státní službě, který zasáhne samozřejmě i úřad vlády. To přispěje ke stabilizaci agend a navázání agend na jisté rezorty. A my v tomhle vidíme možnost, jak agendu udržitelného rozvoje dlouhodobě na úřadu vlády zakotvit. Takže i s tím výhledem tam budujeme naší strukturu. A to, že ta konstelace je příznivá a že nám přeje vlastně i programové prohlášení vlády, kde se, jak pan Švedla řekl, k tomu vláda přiznává jako k závazku k udržitelnému rozvoji, tak to samozřejmě vedlo k tomu, že vůbec odbor pro udržitelný rozvoj na úřadu vlády vznikl. Vznikli jsme jako šestičlenný malý takový týmový odbor, což nicméně šest lidí byste řekl, že je málo, ale v porovnání s tím předchozím personálním zajištěním je to 60x více, takže to si myslím, že už je docela dobrý pokrok. Teď trošku k těm principům. Jeden z nich je určitě rovnováha tří pilířů. Ministerstvo životního prostředí udělalo skvělou práci v tom, že se vlastně podařilo vůbec tu radu vlády zachránit a udržet, nicméně k tomu, aby udržitelný rozvoj byl šíře akceptován, je potřeba vykročit i do toho sociálního ekonomického pilíře. Myslím si, že třeba i finanční krize otevřela mnohem víc veřejnou debatu přístupům, které souvisí s udržitelností. Mluví se už docela dlouho o tom, že se náš ekonomický model vyčerpává. Bavíme se o nerovnostech, třeba i Janet Yellenová teďka z Fedu mluví vlastně o nerovnostech jako o věci, se kterou je potřeba se vypořádávat, takže začíná to být ve veřejném diskurzu velmi přítomné a myslím si, že na tomhle musíme pracovat a tohle využít. To je teda ten sociální ekonomický pilíř, proto můžete čekat, že Rada vlády nově se bude expandovat do těchto oblastí a vytvářet tam jak veřejné diskuze, tak že to bude brát jako princip své práce. Zaměření se na procesy řízení je druhý důležitý moment, který bych se chtěla zdůraznit, to znamená nejenom orientování se na politiky ve smyslu policy, ale podívat se i na struktury, na nástroje, které máme v ruce, jakým způsobem vlastně udržitelného rozvoje můžeme dosahovat, ať už se podíváme třeba na řízení evropských fondů, které samozřejmě jeden důležitý nástroj, co se snažíme nastartovat, je spolupráce strategických útvarů ministerstva, protože tam předpokládáme nějaké předporozumění o tom, že se dá plánovat i déle, než třeba s předložením jednoho materiálu do vlády. Veřejné působení je další princip. Rada vlády, chápu, je potřeba, a je obzvlášť, že je takhle posílená, mnohem více působila na veřejnost, proto jsme obnovili Fórum udržitelného rozvoje, která se bude konat 28. listopadu a na které vás to takhle srdečně zvu, bude to v Lichtenštejnském paláci, je to pátek 28.11. Kromě tady toho velkého fóra, které bychom chtěli mít každoročně jako takový velký, řekla bych, jako centrální událost komunity, která existuje kolem udržitelného rozvoje, tak budeme mít další řady seminářů už k jednotlivým tématům.
Jinak na tom fóru vystoupí premiér a host Simon Upton, což je ředitel direktorátu pro životní prostředí OECD. S tím se přesouvám k dalšímu principu, a to je mezinárodní spolupráce a posílení mezinárodních vazeb, ať už se jedná o vazby právě na OECD nebo na Spojené národy a další organizace, tak nebo třeba také výměna dobré praxe a komunikace s dalšími rezorty, protože věřím, že v tom způsobu nastavení, jak prosazovat princip udržitelného rozvoje ve státní správě a i dál, tak určitě se můžeme učit od další země. A konečně bych byla ráda, aby náš odbor a ta rada se stala takovým gravitačním centrem té sítě, která existuje v oblasti udržitelného rozvoje a která si myslím, že je taky takovým pro nás velmi světlým momentem, protože i tady je vidět, že ta komunita kolem udržitelného rozvoje existuje, myslím, že se zvětšuje, že to porozumění se rozšiřuje a my budeme rádi, pokud se nám podaří k nám takhle spojovat nítky na všechny druhy aktérů a věřím, že ta koordinační facilitační role, kterou úřad vlády může mít nejen vůči rezortům, ale i vůči ostatním aktérům, že by mohla začít fungovat. A to je všechno. Tak. Takže já děkuju Aně Kárníkové a protože jsem svému nadřízenému na univerzitě slíbil, že bude vystupovat jako poslední, tak teďka to přeskočíme na druhou stranu a jako dalšího poprosím Pavla Šremera, aby pověděl, co chce povědět on. Dobré odpoledne, takže já nebudu mluvit tak krásně jako například pan doktor Špidla, ale soustředím se jenom na několik námětů pro práci rady vlády a jejich výborů. Nazval jsem to jako takový podtitul a ne odstraňme zaostávání, a to z toho prostého důvodu, že už někdy v roce 2003 jsme tady takhle seděli tehdy na Stuži a tehdy jsme právě žádali, aby se vytvořila rada vlády, tehdy tady byl taky místopředseda vlády, a bylo to jako velmi zajímavé, byly do toho vkládány velké naděje a podobně. A potom po určité době, jako vždycky ten zákon akce reakce, to zase dopadlo tak, že málem byla rada zrušena a nyní se zde znova nacházíme a znova slyšíme teda ty dobré představy a já věřím, že prostě jsou vedeny těmi nejlepšími úmysly. Jen je samozřejmě vždycky otázka, co se z toho podaří prosadit a co nikolivě. Jirko, já jsem si připravil takový pokus o prezentaci, ale máme tady nějaké technické problémy, jak je vidět. Nic, tak zatím řeknu k tomu obsahu. Nejprve na ten úvod bych chtěl zmínit, že když jsem se tak inspiroval například z Evropské sítě udržitelného rozvoje a nebo ze sítě Evropských rad pro životní prostředí a udržitelný rozvoj, tak jsem právě zjistil ten západovýchodní gradient, jak daleko jsou v této oblasti jaksi strukturální záležitosti kolem udržitelného rozvoje na západ od nás a na východ od nás. A my se přesně nacházíme někde v tom, kde se to velmi láme. Samozřejmě směrem na západ leckde prostě k tomu mají vytvořeny určité struktury, zabývají se tam na těch nejvyšších politických úrovních, zatímco u nás nikoliv je. Takže jsem si připravil nějaké ty náměty k věcné náplni rady a výboru a některé ty náměty organizační, vycházející z toho, že jsem kdysi měl tu čest být právě při těch předchozích vypracování různých strategií udržitelného rozvoje, některých úspěšných a některých neúspěšných. A hlavně
hlavně potom při té poslední, která zde byla zmiňována jako strategický rámec udržitelného rozvoje, jsem měl tu čas, že jsem vedl vlastně pracovní skupinu, která to připravovala na té základní úrovni, pak jsme podléhali schvalovacím dalším částem, například právě tomu výboru Rady vlády pro strategie, který tehdy vedl profesor Moldán. Nejdřív si musíme uvědomit, jestli teda se nám jedná skutečně o udržitelný rozvoj, nebo o co se nám vlastně jedná. My v naší společnosti spíš zastáváme ten náhled udržitelný způsob života kvůli tomu kvalitativnímu aspektu. Bohužel v Evropě se teď razil ten udržitelný růst strategii Evropa 2020, ale sami víme, že nic neroste do nebe, v přírodě nic skutečně není takové, aby prostě nebylo nějakým způsobem regulováno a samoregulováno a podobně. Takže takový pan Lovelock se svojí hypotézou Gaia dneska říká, že už prostě jsme jako tu matičku Zemi takovým způsobem vykořistili, že už nám nezbývá, než pokusit se udržitelný ústup. A někdy už dokonce mluví v těch nových knihách, že i to už je ztraceno. Kniha Gaia vrací úder a další. A nebo by nám zbýval neudržitelný ústup, a to by teda byl vlastně kolaps civilizace. Matička Země by se samozřejmě z toho dostala, ale my už bychom tady asi k tomu neměli co říct. Jak to bylo s tím strategickým rámcem udržitelného rozvoje? To měl pan doktor pravdu, že to vlastně byl ústupek, ten strategický rámec, hlavně ministerstvu průmyslu tehdy, protože jinak nebylo možné vůbec něco takového prosadit na úrovni vládní, a tehdy se to podařilo vlastně jedině jako vrozenému diplomatovi panu doktoru Mikovi, že nakonec přesvědčil své kolegy na té ministerské úrovni a podobně, že se teda dohodlo, že to bude strategický rámec udržitelného rozvoje a že k tomu ještě bude vypracována jako další stupeň implementace. A to bylo na jednu stranu dobré z toho důvodu, že to vůbec bylo schváleno, ale na druhou stranu to nebylo dobré, protože ta implementace se zasekla. A to je ten základní problém. Můžu dál, já? Takže v tom strategickém rámci, tady jsem vám vypsal, protože někteří asi nevíte, jaký tam byly ty základní prioritní osy. Vždycky to bylo potom děláno na priority a na jednotlivé cíle, ale ty nebyly rozpracovány do jednotlivých strategií nebo opatření. To se čekalo, že to bude další v té další fázi, ke které bohužel ovšem potom už dostatečně nedošlo, byť ten materiál implementační vlastně prošel radou vlády, ale neprošel potom už na úroveň vlády. Vláda přijala jenom ho jako informaci. Je nyní základní otázkou, jestli teda bychom měli dále pokračovat tak, že dojde konečně k tomu rozpracování, a nebo se začne všechno nově. Já jsem si tady, aby jako jste měli určitou konkrétní případu, vzal jednu tu prioritní osu ekonomie a inovace a tam jsem vzal prioritu zajištění energetické bezpečnosti státu a zvyšování energetické a surovinové efektivity hospodářství. Když se na to podíváte, tak s těma cílema není nic jiného asi než souhlasit, jsou to prostě obecné cíle, které vyplývají prostě z toho vývoje. Ale když se podíváme potom na situaci u nás nyní, kdy slyšíme opětně z ministerstva průmyslu o tom, jak budeme do budoucna založení na uhelné energetice, tak vidíme, že jako vůbec
nesledují ten vývoj, který v tom světě, respektive aspoň teda v Evropě, je. Ale přimlouvám se za to, aby právě došlo nyní spíš k tomu rozpracovávání, než zase dělání něčeho nového, protože ta shoda, má zkušenost je taková, že se velmi obtížně probojovává a trvá to strašně dlouho, že daleko důležitější je soustředit se na ty konkrétnější věci při tom rozpracování, vůbec na ty potom jednotlivé dílčí třeba strategie. Tam bych jako viděl asi tu hlavní úlohu té rady vlády, která by to měla koordinovat napříč těmi rezorty a postupně učit lidi. Nám se podařilo třeba v té pracovní skupině, že jsme měli ze všech těch ministerstev lidi a teprve postupně se nám dařilo vlastně ty principy udržitelného rozvoje, které jsou na té úrovni OSN a tak dále, světový známy a všechno, postupně jako dostávat jako mezi ty lidi, takže jsme potom měli na každém tom ministerstvu někoho, kdo přece jenom jako to sbíral a podobně. Nejhorší to bylo samozřejmě na tom nešťastném ministerstvu průmyslu v té době zvlášť, ale to už ostatně byla i záležitost tehdejší politické situace, zase jak pan doktor zde asi říkal. Tady jsem jenom napsal, jak asi to probíhalo, čili on prostě ten dokument, z kterého by se mohlo vycházet, samozřejmě ho dopracovat už na dnešní jako podobu, zase přece jenom je už od té doby chvíle dlouhá, 3 roky prakticky, tak dopracovat to zavedení do praxe novým způsobem. V tom postupu zavádění byly některé věci, které jsou vyloženě v souladu s tím, co teďko teda bude mít vlastně za úkol i tato nově ustavená rada, takže myslím si, že tam by jako problém nebyl s těmi prvními body, ať už je to toho zajištění souladu nebo tvorba těch nových strategií, ale bude to samozřejmě velmi jako obtížná věc, nebude to tak úplně jednoduché třeba v té radě se na tom shodnout, když se teda bude chtít, aby to bylo v souladu s prioritami a cíly. A přimlouvám se taky za to, že je potřeba k tomu potom udělat i určitý pracovní skupiny, který budou pomáhat tomu výboru, který bude teď pro tu strategickou analytickou práci zase nově vytvořen, kde by teda byli jak zástupci ministerstev, tak samozřejmě i dalších organizací, které o to budou mít zájem a který toto všechno budou sledovat a budou připravovat tomu výboru a posléze té radě vlastně ty materiály. Je prostě potřeba mít taky určitou pracovní část toho, nejenom prostě ten vršek, to znamená tu radu a výbory, ale i vyložený pracovní skupiny těch, kteří na tom dennodenně třeba potom dělají, pokud se dohodne na těch jednotlivých úkolech a podobně. Co je velmi důležité, je zavedení hodnocení z hlediska dopadu strategií, případně dokonce i té odpovídající nové legislativy na udržitelný rozvoj. To je takzvaný ten Sustainability Impact Assessment nebo Impact Appraisal. SIA se to taky nazývá. To už ty západní státy nejrozvinutější to mají, mají to různým způsobem dělaný, někde to mají zase i zabudováno přímo do toho, do těch svých vládních procedur, třeba ta takzvaný RIA, to je zase ten Regulatory Impact Assessment, to znamená to hodnocení vlivu regulací, tak do toho prostě mají zabudovaný toto hodnocení všech těch 3 pilířů udržitelného rozvoje. Myslím, že bude velmi důležité to zajištění souladu s těma strategiemi na krajské a místní úrovni. A to trošku bude otázka toho výboru, protože máme výbor teda pro ty udržitelné vlastně municipality, ale bude otázka prostě i ty krajské úrovně. To jsem tam nějak
přesně zatím nevěděl, ale pravděpodobně to bude ta záležitost tohoto výboru a potom té samotné rady. Co taky se musí dodělat, budou metodiky k zajištění implementace. Protože například na té místní krajské úrovni a tak je vyloženě jako nedostatek těchto záležitostí, oni jako nevědí, jakým způsobem k udržitelnému rozvoji přistupovat, s výjimkou samozřejmě třeba takových těch iniciativ jako místních agent 21 a podobně. Došlo k metodice přípravy strategických materiálů, což je výborné, dělalo to vlastně ministerstvo financí a zase pracovní skupina, která kolem toho byla, je to vlastně schváleno vládou v roce 2013, ale domnívám se, že ta metodika by chtěla teďko ověřit, jestli teda je prakticky realizovatelná, protože mám obavu, že je příliš komplikovaná, že to bude komplikovat vlastně tu naší další cestu. Tady jsem ukázal, jak takové představy, jaké byly tehdy před těmi 4 lety, když zasedal ten výbor pro teda pracovní skupina pro implementaci, tak z toho byla ta představa, jakým způsobem se budou hodnotit nové strategické dokumenty, porovnávat s prioritama a cílema tohoto strategického rámce udržitelného rozvoje. Je to poněkud komplikovaná záležitost, nebudu to tady rozvádět, na to teď není čas, ale myslím si, že je potřeba se na to podívat a když tak to nějakým způsobem zjednodušit, ale rozhodně bude taky potřeba najít mechanismus, jakým způsobem se to bude dělat. Některé implementační aktivity, přestože na těch nejvyšších úrovních v posledních 4 letech nebo 3 letech teda na to jako nebyla vůle, tak se uskutečňovaly obvykle na těch nižších úrovních, takže došlo třeba ke koncepci rozvoje podpory místních agent 21, je tam akční plán. Zrovna tak byla vypracovávána projektem metodika přípravy veřejných strategií, právě o tom už jsem mluvil, ale zase mám obavu, že je poněkud komplikovaná a neviděl jsem zatím žádnou strategii, která by podle toho byla připravovaná. Měla být teda připravovaná, když to bylo jako vládním usnesením, jo? Tak nové strategie by podle toho měly být už připravovány. Databáze strategických dokumentů, ta je velmi důležitá, to není jenom teda na tu politiku hospodářské, sociální a územní soudržnosti, ale jsou tam vlastně prakticky všechny ty strategie, je to velmi, velmi jako důležitá pro lidi, kteří dělají v této oblasti, tak vřele doporučuji, zvlášť se obracím tam na studenty, pokud budete mít diplomky, zapište si, kde to najdete. Jo, stojí to skutečně za to, tam najdete všechny možné, dokonce i na krajské úrovni některé strategie, z té centrální úrovni jsou tam tuším všechny, a dokonce i z té evropské úrovně. Pak byly i dělány některé další projekty, například ten projekt MATIS, ohledně metoda nástrojů pro integrovaný hodnocení udržitelnosti, příručky hodnocení udržitelnosti, Centru dopravního výzkumu a SZU Brno. A bohužel se nepodařila ta metodika v koncepci životního prostředí, protože v okamžiku, kdy odešla náměstkyně Bízková, tak to tam vzalo na ministerstvu životního prostředí za toho ministra jiný směr a už prostě na tom neměli zájem. Jsou taky důležitý podněty některých iniciativ udržitelného rozvoje, které by se mohly jako použít, ať už to bylo to Česko hledá budoucnost, kritéria místních agent 21, velká výzva hnutí duha, chytrá energie nebo nějaké ty oborové iniciativy, hodně se dělá v udržitelném stavebnictví, udržitelném cestovním ruchu a dalších oborech. Myslím, že jsou taky velmi důležitý ty věci, které se udělaly, jako je regionální centrum expertizy ke vzdělávání pro udržitelný rozvoj, MOSUR, mezioborová síť udržitelného rozvoje,
A u nás jsme se pokoušíme na Stuži dělat platformu udržitelného rozvoje, která teď samozřejmě dostane vlastně tím, že takto máme partnera na té vládní úrovni, tak doufáme, že dostaneme jako nějakou injekci pro další činnost. Zamýšlel jsem se nad tím, jakým asi zvolit postup. Myslím si, že nejdřív je teda, by bylo potřeba si analyzovat, co se teda splnilo z toho strategického rámce udržitelného rozvoje. Potom teda rozhodnout na té nejvyšší úrovni, zda pokračovat nebo aktualizovat, případně dokonce tvořit novou strategii. Pokud by následovalo teda pokračování v té, která zatím teda je, tak pak je teda nutnost toho implementačního plánu, kdy se rozpracují ty cíle, jak už jsem tady mluvil na ty jednotlivé strategie, opatření, kde je potřeba určit gestory, určit časové termíny, prostě aby to bylo konkrétní, aby to bylo prostě závazné. Taktéž je potřeba upravit, případně dokonce zavést ty metodiky pro implementaci vyhodnocování strategií na místní, regionální a centrální úrovni. Upozorňuji na nebezpečí formálního zavedení. Tady máme smutnou zkušenost s tím, že ve stavebním zákoně byly zavedeny původně dokonce rady udržitelného rozvoje území, které měly dělat vlastně hodnocení udržitelného rozvoje území. Ty rady vlastně většinou ani nevznikly, bylo na tom prostě rozpačité a když, tak se dělo jenom prostě nějaké to hodnocení většinou velmi formálně. No a samozřejmě, že se velmi přimlouvám za to zavedení hodnocení udržitelnosti, které mělo být podle toho, jak to tehdy ta rada vlády schválila, tak mělo už být dávno zavedeno, ale nepracovalo se na tom. Na to by bylo potřeba samozřejmě na to mít nějaký vývojový projekt. Co jsou nutné předpoklady, a tím už budu končit, myslím si, že zatím je podceňována otázka finančního zajištění, protože to mám zkušenost z místních agent. V okamžiku, kdy jsme tehdy na ministerstvu životního prostředí, jsem přesvědčil náměstkyni Lístkovou a dali se na to peníze. V tom okamžiku ty města začaly dělat místní agendy, protože na to prostě měli ty peníze. Oni ze svých rozpočtů to viděli jinak jako nadbytečné. Zrovna tak na ty projekty nevládních organizací, které v tomto můžou hodně pomoci, tak je potřeba nějaký ty peníze dneska, jako všechno se nedá dělat vyloženě dobrovolně zadarmo. Mít odborné zázemí, to znamená jednak ty pracovní skupiny a ty expertní týmy, o kterých se uvažuje, tak se přimlouvám za to samozřejmě, jako za to urychlení toho procesu. Velmi bude důležitá záležitost zavádění participativních metod do přípravy strategií i rozhodování a jak v té radě vlády, tak prostě potom i směrem ven do celé republiky. Vím, že s tím jsou velmi malé zkušenosti, zvlášť na té úrovni vůbec celé veřejné správy. Chtělo by to prostě tady, aby byla rada vlády vlastně takovým tím příkladem a aby jako se snažila i o tu výchovu směrem dolů k té ostatní veřejné správě. Přimlouvám se za evropskou a mezinárodní spolupráci, o tom tady kolega bude ještě jistě mluvit daleko lépe než já. Já ovšem chci říct, že je důležitá taky spolupráce v těch jednotlivých sítích, těch, které se tím zabývají v těch ostatních státech, třeba v Evropě. Na tohle je velmi jsou dvě takové organizace, jednak je ta Evropská síť udržitelného rozvoje a potom je druhá taková evropská síť těch vlastně poradců nebo těch poradenských rad životního prostředí a udržitelného rozvoje. Takže tady bych ještě doporučoval k tomu jako velmi nějak jako se znova dostat, protože ono to skončilo dost ta kontinuita tím, jak
prostě najednou už nebyla ani tajemnice rady vlády na celý úvazek, která tohle jinak hlídala, která prostě to sledovala, tak prostě to poněkud zmizelo. Slyšel jsem, že už paní ředitelka teda nějak začala, ten první kontakt už navázán je. Vřele se za to přimlouvám a i ostatním říkám, velmi snadno si to najdete na internetu, když zadáte jenom ty zkratky a máte tam o všech státech, jsou tam přehledy jejich zkušenosti s horizontální, vertikální koordinací, všechno možné, jo? Skutečně je to velmi důležité. Na závěr mluvím trošku za stuž, samozřejmě nabízíme spolupráci Radě vlády, jak jsme už ostatně učinili několikrát výborům i pracovním skupinám. Zrovna tak se budeme snažit šířit ty informace do nevládního sektoru a k veřejnosti. Na závěr děkuji za vyslechnutí. Tak já děkuji Pavlu Šreberovi a tím přecházíme do toho nevládního sektoru, který v této radě má své, řekl bych, pevné a nezastupitelné místo, což prostě je v těch civilizovaných společnostech skutečně zvykem, že občanský sektor má své zastoupení, takže na počet to zastoupení je docela zajímavé. Problémem trošku je to, že tyhle nevládní organizace těžko někdy budou mít takové zázemí, jako aby získali, aby mohli si zafinancovat odborné studie a i ta vlastní účast je dobrovolná, takže to není situace jednoduchá, čím ovšem neříkám, že to ty nevládky nějakým způsobem nezvládnou. Zatím si myslím, že při přípravě třeba toho materiálu na rekonstrukci té vlády ty nevládky dali dost připomínek, ale ty připomínky byly z velké části přijaty, takže si myslím, že i do budoucna doufám, že takovouto roli ty nevládky budou hrát, ale já to dám slovo Petru Lebedovi, který to řekne zajisté víc moudrého. Děkuju, dobrý večer. Já to asi nezvládnu tak rychle jako slečna ředitelka, ale doufám, že to bude trochu kratší než prezentace pana Šremera, která byla ovšem plná velmi zajímavých momentů. Ne, to neměla být hity, vy jste tady domácí, takže bylo určitě zajímavé to poslouchat. Mně na tom došlo několik věcí a podle nich se pokusím strukturovat ten svůj příspěvek. My jsme vlastně skočili do jádra toho institucionálního uspořádání a vlastně jako je té praktické každodenní práce, která víceméně i ve statutu té rady vlády už je nějakým způsobem nalajnovaná a bude se do větší a menší míry uskutečňovat. Já bych se na to chtěl podívat chviličku z vrchu, když si myslím, že Bedřich Molnár se ještě o těch globálních souvislostech taky zmíní. Pak maličko ze spoda, to je právě pohled té občanské společnosti. A pak si dovolím taky takový malý filozofický diskurs do toho, čemu říkal jádro půla, o kterém tady dneska budeme mluvit. Rada vlády je podle mého soudu a myslím, že do nějaké míry tady můžu vyjadřovat názory neziskových organizací, ale do velké míry ne. Já jsem rád, že tady vidím kolegy ze Zeleného kruhu a Forsu, mě určitě doplní a jsem moc rád, že sedí vedle sebe dokonce. Protože ten důvod, proč jsem se tady odsunul, je asi to, že v tuhle chvíli vlastně blokově se snaží koordinovat nějakým způsobem společný postup a přípravu neziskových organizací, rozvojových, environmentálních, ale i dalších, třeba vzdělávacích, nebo i kolegů z akademické sféry, v přípravě na tzv. Evropský rok rozvoje. Já nevím, kolik z vás ví, že příští rok bude Evropským rokem rozvoje. On teda každý rok je Evropským rokem něčeho, ale ten příští rok bude Evropským rokem rozvoje proto, že se vlastně chystá na globální úrovni v OSN přijetí tzv. Cílů udržitelného rozvoje, SDGs, jak jim říkáme v naší hantýrce. A to je vlastně jeden z důležitých konstitutivních momentů Rady vlády. Byl tady zmíněn několikrát ten mezinárodní aspekt, potřeba mezinárodní spolupráce. My to vlastně jakoby vidíme podobně a jsou to právě byly to rozvojové organizace, které se snaží tu agendu vnést do českého povědomí i mezi další nevládní organizace. A přišlo nám naprosto přirozené a logické se vlastně spojit v této práci s environmentálními organizacemi, protože ono to taky je na té globální úrovni. Oni se tam vlastně spojují dva
na takové silné proudy, které dlouho stály vedle sebe, byť jeden druhý se často doplňovali a dotýkali, a to je ten proud, který je rozvojový právě, takzvané rozvojové cíle tisíciletí, a ten druhý, který se říkal Rio proces, nebo Rio plus 20, ten vyloženě environmentální. To, co by měli udělat ty SDG, se vlastně propojit ty dva proudy do jednoho proudu, kterému se bude říkat udržitelný rozvoj, nebo jak my tady říkáme, prostě tu globální udržitelný rozvoj, a který stanoví cíle, které by měly mít, a ono je zatím nejisté, jak to bude vypadat, můžeme se k tomu asi dostat později, teďka se nemá smysl rozebírat, co se uděje, protože by to mělo být schváleno až v září příštího roku. Čtyři klíčové aspekty. Za prvé, ty cíle mají být univerzální. To znamená, že se mají týkat stejně tak rozvojových jako rozvinutých zemí, ne jako ty minulé, kde těch sedm cílů bylo vlastně pro ty chudé, a ten jeden, my jsme si dali jako bohaté země, jakože na to dáme trošku peněz a nějak pomůžeme s know-how a s přenosem zkušeností těm chudým zemím a trošku pustíme víc do mezinárodního obchodu, pustíme jim nějaké finance. Tak už by to nemělo být, mělo by to být opravdu sada, v tuhle chvíli je těch cílů 17, od vzdělávání a hygieny až přes právě šetření nerostnými zdrojemi, recyklace odpadů, sofistikovanější způsoby regionálního plánování a tak dále. Je to velmi, velmi komplexní, uvidíme, co se z toho stane. Každopádně je tam toho dost na to, aby my jsme tady v téhle zemi měli co implementovat, co naplňovat. A už v tuhle chvíli si myslím, že se ukazuje, že bude trošku oříšek, až to bude schválené, jak to tady vlastně jako na té národní úrovni zprocesujeme. Protože do této doby vlastně je udržitelný rozvoj vnímán jako agenda ministerstva životního prostředí v podstatě. A to je ten rezort, za kterým všichni jdou, tomu padá na stůl vlastně jakoby to, co přijde potom z té mezinárodní úrovně, a on jakoby měl vlastně naplňovat ten udržitelný rozvoj České republiky. A to tak není, protože ta agenda bude zahrnovat práci v podstatě skoro pro všechny ostatní rezorty, možná s výjimkou rezortu obrany. Tam v podstatě asi každý něco najde, ale v tuhle chvíli oni se k tomu nehlásí. A my budeme se vymyslet, jak vlastně jakoby ty další orgány státní správy, jestli se do toho zatáhnout a ukázat jim, tady je vlastně váš díl, způsob, jak můžete přispět k tomu globálnímu rozvoji a zároveň udělat něco užitečného doma v Čechách. Druhý moment teda je to propojování. To znamená, že ty agendy dneska už prostě nejde rozškatulkovat do těch dílčích kolonek. Oni prostě buď se pojímají společně a pracuje se na nich tak nějak integrovaným způsobem, jak se říká zase v té antice, anebo se to v podstatě jako by moc řešit nedá, vždycky se to někde zadními vrátky zase vrátí. Z toho plyne třetí bod, o to bych se potom trošku zastavil, což jsou partnerství. A to je hrozně důležitá věc, která mě i osobně teďka trošku chybí zatím vlastně v tom aranžmá kolem Rady vlády, rozvojový rozvoj, protože to je vlastně nová disciplína sama o sobě, jakým způsobem tvořit partnerství s kým, jaké jsou rizika a možnosti, jak koordinovat tyhle ty různé aktéry na různých terénách, které se zabývají různými tématy, jak koordinovat ty, co koordinují potom a tak dále. To prostě jako je velká věc, do které jsme se zatím moc nepustili, ale ta procedurální stránka je taková suchá, ale ona je strašně, strašně důležitá. Poslední, a to je vlastně klíčové slovo, které se vyskytuje v tomto momentu, je, že by ta agenda po roce 2015 měla být transformativní. To znamená, by měla vést k skutečným, můžeme říct, systémovým nebo strukturálním změnám. A otázka je, do jaké míry my jsme připraveni vlastně nejenom jako mezinárodní společenství, ale jako konkrétní země, konkrétní organizace, konkrétní lidé vlastně postoupit nějakou zásadnější proměnu způsobu, jakým žijeme a chováme se. Pohled ze spoda. Nevládní organizace a občanský sektor, na tom se asi shodneme, v podstatě jsou takovou klíčovou krví pro fungování té rady vlády. Já vlastně tady možná udělám trošku to, co jsem čekal, že maličko zazní z úst pana doktora Špidly nebo paní doktorky, zná vyzvat všechny z vás, abyste se aktivně zapojili do práce té rady vlády. Určitě řada z vás je členama toho či onoho, budou nominovanými členy toho výboru nebo někoho takového zná. Ta prvotní fáze fungování té instituce prostě bude záležet na tom, jakou iniciativu, jaké nápady, jakou energii a srdce. Mně se velmi líbil ten obrat pana doktora Špidly, jako je tam třeba do toho vložit srdce, protože instituce ve srdce prostě bude skomírat.
se tam objeví. A my se vlastně snažíme i s kolegy z rozvojových ekologických vzdělávacích a dalších organizací už teďka komunikovat o tom, co se všechno vlastně děje a jakým způsobem by se to tam dalo promítnout. V této souvislosti bych chtěl jenom varovat, že se nicméně nelze zaměřit jenom na fungování instituce státní správy nebo na příspěvek občanské společnosti, ale je třeba do toho zahrnout i biznes, protože bez prostě pořádné účasti soukromého sektoru se ty věci pohnou. Jenom ta kontrolní otázka, je tady někdo, kdo by o sobě prohlásil, že pracuje v biznesu? Jeden, dva lidi. Děkuju za odvahu, protože si myslím, že to ještě pořád v našich cítích není úplně běžné přihlásit se k tomu, že dělám v biznesu, když dělám na udržitelném rozvoji. Ale to je vlastně jakoby nová velká role a podle mě úkol neziskových organizací, ale i státní správy, prostě najít ty cesty, jak zapojit progresivní biznis. A já osobně, a teďka možná budu trošku nefér vůči kolegům ze státní správy, si myslím, že občanská společnost spolu s biznisem jsou v tuto chvíli vlastně více progresivní síly té transformace a té změny, než státní správa, která prostě má tendenci trošku vlastně jakoby pokulhávat. A pokud opravdu není vedena silným vedením, nemá ten leadership, jak jsme si to přeložili z angličtiny, což má v tuhle dobu jenom pár zemí na světě asi, tak prostě vlastně reaguje jenom na ty podněty, které přichází ze spoda. My s kolegy z dalších organizací se vlastně snažíme připravit na ten Evropský rok rozvoje tak, aby se tam nastavily mechanismy, přišly tam nějaké nápady a vyzkoušeli jsme si aktivity, které by mohly pokračovat i dál po tom roce 2015, protože samozřejmě udržitelný rozvoj je o té dlouhodobosti. A snažíme se vlastně v tuto chvíli tu práci rozdělit a můžeme se k tomu vrátit později v debatě, pokud to bude zájem na složku, která vlastně pracuje na té veřejnosti, na kampaních, na sdělování lidem, co se globálně tady v České republice děje, pak na složku, která se jmenuje vzdělávání, kde se vlastně vracíme k otázce, co jsou vzdělávací cíle a co jsou vlastně ty klíčové kvality, které by si měli lidé z toho vzdělávacího systému odnést. A potom v poslední skupince se věnujeme té více politické práci, účastně na rozhodování a vlastně snaze formulovat různé pozice, prioritní témata, které bychom chtěli vnášet nejenom do té rady vlády, ale potom nějakým způsobem koordinovaně i do těch dílčích rozhodovacích procesů, ať už se týkají právě energetiky, klimatické změny, odpadů, zemědělství a dalších témat udržitelného rozvoje. Ten poslední pohled do jádra, filozofický kontext té naší debaty, pro mě spočívá v tom vlastně si u příležitosti těch globálních cílů říct, co jsou ty české cíle rozvoje. Co vlastně jako je to, čemu my bychom se tady chtěli jako Češi dopracovat, řekněme, za dalších 30 let. Strategie udržitelného rozvoje nebo strategický rámec udržitelného rozvoje vlastně jakoby takovou vizí je, byť je to vize poněkud technická, trošku klopotná, takže my vlastně bychom se měli snažit nějakým způsobem, a už to tady zaznělo, ten obsah toho slova udržitelný rozvoj, který z dobrýho důvodu v některých ekologických organizacích je zcela zakázaný. A je dobré o tom prostě mluvit asi jinak, protože jakmile vyjdeme z této místnosti, tak většina lidí na ně opravdu reaguje poměrně neuralgicky, zvednutým obočím, nebo prostě neví, co se pod tím má představit. Takže naší snahou v rámci těch tří pracovních skupin bude sestavit vlastně to, čemu říkáme ošklivě, jakýsi společný narativ nebo příběh, který by měl přijít s určitým jazykem, kterým si naplníme tenhle ten pojem a dát vlastně tomu konceptu udržitelného rozvoje jakýsi vlastní český obsah. To si myslím, že pořád co nám chybí a je to vlastně jeden z takových těch rizik, které já vnímám i za tou vazbou na ty globální procesy a na ten mezinárodní spolupráci, že my vlastně hodně z toho, co tady máme, udržitelný rozvoj, přejímáme od jiných. Protože ano, už jsme si to tady několikrát přiznali, prostě jsou země, které jsou na tom líp, jsou instituce, které s tím mají větší zkušenosti, ale vlastně ta agenda tak nám trošku jakoby přistála na stole, my intuitivně cítíme, aspoň většina z nás tady asi, že to jde tím správným směrem, ale ještě jsme to vlastně jakoby nepropojili s tím, co se tady opravdu děje. Prostě to není tématem hospodách a dokud my nenajdeme způsob, když to trošku zvulgarizujeme, jak ten udržitelný rozvoj komunikovat, prezentovat a jak ten diskurs, vlastně akademické slovo, vést vlastně v intenci, kterému budou rozumět i ty lidé prostě na stavbách, v hospodách, v rodinách a tak dále, tak vlastně budeme končit do těch podobných debat, obávám se, jako jsou tady,
budeme dělat novou strategii nebo implementační rámec, kde ještě je dostatek politické vůle to prosadit, protože pokud tam není ten tlak a poptávka ze spoda a ten a zase nám tady chybí české slovo, ten ownership, to vlastnictví prostě toho procesu, tak se ty věci těžko budou posouvat dopředu. My, abych to zakončil, jsme se pokusili vlastně, a já tady udělám pro ty z vás, kteří chtějí trošku víc zhloubky, malou reklamu na publikaci, kterou jsme právě s kolegy ze Zeleného kruhu a Forsu, platformy rozvojových organizací, dali dohromady a na stránkách obou těchto platform je najdete určitý pokus o jakousi vizi právě toho, co by ty české cíle udržitelného rozvoje mohly být. A vyšly nám z pohovoru s různými kolegy vlastně takové tři dimenze. Mám tě skončím. První je aktivní multilateralismus. To je vlastně ten chybějící globální přesah, protože ano, ty věci na nás padají ze zhora, z mezinárodních institucí a z dohod. Přesto většina českého života, možná i protože jsme tak homogenní, protože jsme uprostředku té Evropy chráněni těmi kopci, protože prostě se přes nás musí jezdit, když se potřebujeme dostat někam jinam. Nemáme zatím ten pocit, že bychom se měli vztahovat k něčemu vyššímu než je Brusel, to ještě v tom lepším případě. Pro většinu lidí prostě ten horizont končí kdesi za městem nebo za národními volbami. Evropský parlament u nás už vlastně jakoby moc nic neznamená a jít ještě dál, to už vlastně jakoby vůbec nejde. Přesto Česká republika má dobrou tradici diplomacie, multilaterální aktivity. Vlastně tato organizace vznikla díky Josefu Vavrouškovi, který byl jedním z klíčových průkopníků a někdo, kdo nes vlajkovou loď české environmentální, tenkrát diplomacie velmi, velmi silný. Máme na co navazovat. Druhá věc, a teď se dostávám k těm domácím úkolům být bezprostředním, klíčová podle mě je to, čemu se oštěvě říká sociální kapitál, to znamená důvěra ve společnosti. Na to, aby jsme tady mohli nějakým způsobem se propojovat, aby tady fungoval ten integrovaný přístup, aby tady fungovala ta partnerství, tak si prostě musíme věřit, že se to někam dotáhne. A tady já to ukazuju i statistická data z Eurostatu a z dalších hodnotových průzkumů. Prostě ta eroze toho sociální kapitálu v České republice je prostě mnohem větší než západ u nás. Ano, je něco lepší než třeba na východě nebo na jihu, ale podle mě ten mého vnitřního pocitu ten vnitřní rozvoj prostě stojí a padá s tím, do jaké míry si lidi věří a jsou ochotní vlastně nejenom spolupracovat, ale otvírat se vůbec změnám, něčemu jinému, jsou schopni zvládat tu jinakost a spolupracovat s ní, aktivněji vkládat do toho svého světa a hledat vlastně jakýsi vyváženější, usilnější pohled a přístup ke světu. A to je ta poslední rovina, kterou bych tady zdůraznil, osobnostního rozvoje. Snahy tu transformaci nevnímat jenom jako něco, co musí udělat OSN, nebo co dělá Evropská unie, nebo co musí podběhnout prostřednictvím rady vlády pro udržitelný rozvoj, ale jako něco, co je v nás, co prostě my musíme přijmout a každý sám za sebe si určitě můžeme prožít otázku, do jaké míry jsme ochotní schopni zvládat. Typ změn, které třeba tady zaznívají, že by se měly udát. Takže s tímhle bych to asi zakončil. A chtěl apelovat na to závěrem, abychom opravdu to brali jako vlastní projekt, kde je prostor pro každého výklad vnímání udržitelného rozvoje a budovali společně ten prostor, což STUŽ a i rozvoj dělá, ten prostor, kde se můžeme bavit, hledat ty překryvy, hledat ty mechanizmy, hledat konkrétní projekty, aktivity, na kterých vlastně tuto myšlenku můžeme nést a rozšířit v tom českém prostředí a tím se pak vlastně aktivně zapojit a přispět konstruktivně a pozitivně do toho globálního rámce. Děkuji. Tak já děkuji Petru Lebedovi, já myslím, že tady zaznělo opravdu hodně podnětů, které stojí za zamyšlení a které tedy jsou námětem na další činnost, nejenom STUŽe, ale i další. A já tedy dávám teďka v tom úvodu poslední slovo, a to je Jiřímu Moldanovi, který slíbil, že nám provede takové shrnutí trochu a i to trochu zasadí do mezinárodního rámce. Děkuji za slovo. Ani jedno, ani druhé není potřeba, protože tady všichni hovořili velmi, velmi k věci a téma dobře osvětlili, a takže mám velmi jednoduchý úkol. Já jsem hrozně lstivě si vyprosil, že budu mluvit naposled, což je
vynikající, protože už všechno vlastně bylo řečeno, takže tím mohu být opravdu velmi stručný. Především bych navázal na Pavla Švemera, který použil pěkného slova český deficit v oblasti udržitelného rozvoje. Několik příkladů jmenoval, ten deficit vlastně začal ještě předtím, než vůbec ten strategický rámec a všechno tohle z toho vypuklo, protože v roce, dovolte mi malou historickou reminiscenci, nebude dlouhá, v roce 1997 se valné shromáždění OSN usneslo na tom, že všechny vlády, všechny státy vypracují své strategie udržitelného rozvoje a že je předloží, že budou hotovy do světového summitu o udržitelném rozvoji v Johannesburgu v roce 2002. A Československo tehdy bylo jedním ze zemí, vlastně to už byla Česká republika, Česká republika byla jednou ze zemí, která tuhle tu strategii prostě neměla. Takže jsme tam měli trošku černou tečku, ale jenom to dokazuje, že prostě ten deficit tady rozhodně trvá už velice dlouho a potom to tady Pavel vylíčil velmi dobře. Pak bych rád ještě navázal jenom drobnou poznámkou na to, co říkal Petr Lebeda, který velmi dobře zdůraznil tu takovou tu úlohu té triády. Na jedné straně ta občanská společnost reprezentovaná vlastně neziskovými a jinými organizacemi, pak biznis a pak státní správa, že u nás opravdu ta státní správa díky všem těm deficitům a tak, co tady ten Pavel Švemer dobře vylíčil, tak skutečně tady ten deficit je daleko největší. Takže z tohoto hlediska já musím říct, že osobně jsem velice rád, že se podařilo resuscitovat díky zejména panu doktorovi Špidlovi tuhletu radu a jsem moc rád, že existuje už i institucionální základ v podobě odboru pro udržitelný rozvoj a tady myslím, že je určitý základ a určitý předpoklad, protože i ta exekutivní úloha se prostě změní a všechno to, co tady Pavel vykládal a i Petr, tak, že se dostane na nějakou dobrou trajektorii. Tady snad jenom opravdu řeknu pár takových faktických věcí. Rada vlády se usnesla, měla své zasedání, můžete se podívat na stránky, měla své zasedání a usnesla se, že vytvoří 8 výborů. A vlastně v rámci těch výborů by měla se odehrávat ta hlavní práce, protože přeci jenom to plénum té rady se asi tak často schválil pod vedením premiéra, který mimochodem byl osobně přítomen na tom zasedání té rady, tak to se přeci jenom tak často asi scházet nebude a ta práce by měla být v těch výborech. V té souvislosti tady už to bylo řečeno, kolegyně Kárníková upozorňovala, že 28.11. se bude konat to fórum. To bych teda opravdu zdůraznil její pozvání na pro vás všechny. Bude to v Lichtenštejnském paláci v pěkném prostředí a bude to určitě zajímavé. Ten program je zajímavě koncipován. Jistě Stuš ještě na to upozorní, protože Stuš je v tomhle tom velmi, velmi agilní a posílá svým členům všechna možná pozvání a podobně, tak určitě to neunikne vaší pozornosti, zejména protože tam tedy osobně vystoupí pan premiér a že tam také bude ten Simon Upton, což je jedna z opravdu světových postav v rámci v oblasti udržitelného rozvoje. On
tuhle tu věc dlouhodobě sleduje a velmi v tom je aktivní, takže jsme zvědaví, co nám k tomu řekne a jak také odpoví třeba na některé naše dotazy. Takže to je k tomu fóru. Jinak co se týče těch výborů, tak já mám čest být předsedou výboru pro strategie opět, tedy zase jednou po takový deja vu, po nějaké delší době. A ten výbor bude mít v podstatě dvě takové oblasti, které bychom rádi tedy důkladně v nich pracovali. První ta oblast bude, že já snad můžu, ano, nebudu nic snad prozrazovat, co by bylo zatím tajné. Ta první oblast by se měla týkat, tedy podpořena pracovní skupinou, by se měla týkat principu udržitelného rozvoje. To znamená, že bychom se zabývali formulací těch základních prostě priorit a vůbec zásad a principů. Ovšem v souvislosti s kvantifikovanými nebo kvantifikovatelnými indikátory. To je podstatná věc, že bychom tuto záležitost propojili s tou tradicí, která tady už taky byla zmíněna, že to byla jedna z věcí, z mála věcí, která vlastně vydržela od toho založení Rady vlády pro udržitelný rozvoj v roce 2003, že se vydávala a pořád se vydává situační zpráva, která je založena na indikátorech, ale tentokrát bychom to chtěli tedy opravdu založit z gruntu na těch principech udržitelného rozvoje, které by měly tedy mít také kvantifikovatelný charakter. Takže to je první ta věc. A ta druhá věc je taky, tady to už zmínil zejména Pavel Schremer několikrát, druhá záležitost by se měla týkat strategické práce, kde bychom chtěli, aby opravdu všechny ty zkušenosti, které tady Pavel promítal, metodiky, strategie, databáze a tak dále, aby byly opravdu v rámci této pracovní skupiny zhodnoceny a aby posunuty trošku dál, aby bylo jasné, jestli se bude dělat implementační plán nebo něco zlepšovat nebo něco z gruntu nového. Přesně to, co tady Pavel pokládal, tyhle ty otazníky, tak na ty by měla odpovědět tahle ta pracovní skupina pro strategickou práci. Takže doufám, že aspoň kousek se nám podaří posunout tu práci celkově. Také doufám, že Rada vlády a Úřad vlády a příslušný odbor, krom těch věcí, které tady zmiňoval Petr Lebeda, to znamená ten partnership a podobně, takže další takovou zásadou velmi důležitou je, že to všechno musí být vázáno na určitý vědecký základ, na to, aby ta politika byla taková, to čemu se zase nečesky říká evidence-based policy, to znamená, že to musí mít nějaký prostě solidní základ opřený o data a opřený o vědecky podloženou evidenci. Takže to je druhý takový asi aspekt nebo druhý základní princip, kterým bychom se chtěli řídit. Takže já pevně doufám, že se opravdu podaří postupovat nějak dopředu. Zatím to musíme zaklepat, podařilo se připravit a přijmout příslušné usnesení vlády, další vládní materiály snad budou následovat a s pomocí jak nevládního sektoru, tak zejména biznesu doufám, že pokročíme nějak dál. Takže děkuji za pozornost. Já děkuji Bedřichu Moldanovi a já se teďka zeptám, jestli ještě někdo tady z panelistů chce nějakým způsobem reagovat
na své spoluřečníky. Jestli tomu tak není, tak si myslím, že je příležitost na ty vaše dotazy. Takže prosím trošku představení, tady jeden, dva, tři zatím dotazy a potom zase pokračovat. Dobrý den, Luděk Pitra, mé jméno, firma Enagro. Já mám tak trošku připomínku a dotaz je spíš v tom smyslu, že mám pocit z těch přednášek, že se tady zase trošku budeme točit jenom kolem analýz, strategií a nějakých metodik a že nebudeme konkrétní dost a že přijde nová vláda, která zase řekne, no tak to byla skupinka tam někde, nějaký věží, tam si něco vymysleli a necháme to zase dejít. Čili tohle je hodně nebezpečný, dobře pan Lebeda to nakous, že vlastně je tady víc skupin, například to jsem tady úplně postrádal, když tady myslím před rokem se představovala česká odnož od World Business Council for Sustainable Development. Tady úplně nevidím, že by byla nějaká spolupráce, je to právě skupina z biznesu, která chce podporovat obnovitelný rozvoj. A myslím, že to je důležité, aby za prvé podnikatelé a za druhou stranu, aby vaše rada měla možnost dělat osvětu. Jako osvětu ne vůči tady těm skupinám, které se tady scházejí, ale osvětu vůči veřejnosti, která je doteďka ještě pořád spíš čtou modrou planetu než zelenou. A aby taky i všechny ty ministerstva oslovila, protože tam vloženě není vůle vůbec o tomto přemýšlet. Proto bych se chtěl zeptat něco konkrétního, co bude v příštích letech a jestli myslíte taky na to víc informace, jak veřejnosti, tak i rozhodovacím skupinám, protože na druhou stranu dole v těch městech, které jsou jako se združují pod zdravými městy, tak tam existují už iniciativy, které jsou velice, velice dobrý, no, ale ze zhora tam se vůbec nic nehrá. Tak děkuju. Já jsem sledovala vlastně radu vlády pro digitální rozvoj nejvíce a vzala působení na CESESu. V současné době působujeme na jednoduše pro sociální začlenování. A mám dva dotazy, a pro něco tady vlastně padlo. Jednak mám pocit, že v poslední době vlastně se začalo tady v téhle republice víc strategicky plánovat. A to sice pod taktovkou vlastně Evropské unie a potřebou připravit se na to budoucí programovací období. A kdy opravdu ta hlavní zastřešující strategie, ta Evropa 2020, o které se tady ty věci mluví. A ta první otázka, která moje byla, jaký očekáváme vztah té strategie globálního rozvoje právě k té Evropě z 2020. To je jedna věc. A druhá, já si myslím, že už bude rada vlády na jakékoliv úrovni účastněna, tak vždycky může dělat nějaké užitečné věci. Konec konců i na ministerské životního prostředí si myslím, že třeba ten výbor pro agendy 2021 a 2021 dělal užitečné věci. Ale teď jsem měla pocit, že se slibujeme, že to bude jako nějaký nadrezortní orgán. A v souvislosti s tím vlastně mě trochu zpochybnila ta skutečnost, že se nám odbor přesunul pod sekci pro lidská práva. Tudíž fakticky se to stává opět podle mého, teda to si ráda nechám vyvrátit, opět nějakou jako rezortní strategii, protože už to nebude předkládat do vlády ty materiály, prostě premiér, ale bude je předkládat ministr pro lidská práva, takže v podstatě jediný rozdíl je, že předtím to byl ministr životního prostředí, to byl ministr pro lidská práva. Čili tohle je nám prostě možná vysvětlit.
třetí dotaz. Já se jmenuji Emanuel Svoboda a zabývám se klimatem a sluneční soustavou a spolupracuju tady s inženýrem Jiřím Svobodou, píše takovéhle knihy, naším klimatologem, ale on mi říkal, že bude jako sucho, no, asi 6 leté. A dneska ráno mi to seklo, dělal jsem se zase na ty grafy, takže my máme podobný vývoj, ne jak on tady píše, to Daltonovo minimum, ale jmenuje se to Spererovo minimum, vypadá to takhle. Jo. A úplně přesně 1477 sotěla ta Barbarbunga na Islandu, takže teďka taky 2014, samozřejmě to není výbuch, jsou to ty fontánové erupce, ale dostává se velké množství oxidu síry do atmosféry. Takže se dá předpokládat, že v roce 2015 bude větší zima, 2016 bude povodeň a 2017 až 2022 bude velká zima a velká sucha. To bude velký útlum sluneční aktivity. A teďka bych se chtěl zeptat tadyhle, jak je tady, jak v tomhletom případě dosáhnout maximální nezávislosti, jak dosáhnout maximální bezpečnosti, jak dosáhnout podporovat udržitelnou energetiku a jak podporovat udržitelné materiálové hospodářství. Z tohoto stavu, který nás čeká v nejbližších letech. Tak já myslím, že ten dotaz nakonec opravdu k Radě zamířil, takže já teďka vám tady dám prostor a pak zase dáme další kolo dotazu, tak... Jenom k té otázce, Rada vlády je Rada vlády, to není nějaká skupina, to je důležité si uvědomit, to není nezávislá skupina, to je Rada vlády, v jejím čele je premiér, a jejími členy jsou ministr práce, ministryně práce a sociálních věcí, ministr životního prostředí, ministr financí, ministr průmyslu a tak dále. To znamená, prostřednictvím rady budou přecházet materiály do rozhodování vlády. To znamená, je to daleko, daleko jiná struktura, než čistě jenom diskuzní a analytická. Je to skutečně struktura, která má podporovat rozhodování ústavního orgánu, který je k tomu oprávněn a který má legitimitu. Takže je to trošku jinak koncipované, než jak bylo řečeno. Je to skutečně míněno jako posílení strategického vládnutí prostřednictvím ústavních orgánů, které jsou podporovány určitými strukturami, z nich jednou velmi podstatnou je Rada. Díky. Několik otázek snad zodpovím. Role Rady vlády a toho odboru, i tím, že je umístěný na úřadu vlády, vždycky bude metodická a koordinační, protože úřad vlády jako takový nemá gestorství za ty jednotlivé oblasti. Doufám, že otázka je třeba udržitelný, zda ten udržitelný rozvoj do budoucna se opravdu stane ten úřad vlády nějakým centrálním, že by mohl vymáhat, jestli my zvýšíme ten náš pouvoir i v souvislosti s těmi místními vojem na mezinárodní úrovni, to je otázka. Takže čekat konkrétní projekty od úřadu vlády není možné, protože tam prostě ta gestce není. A myslím si, že je to dobře, že ta facilitační moderační role je, může být vlastně ještě důležitější, protože těch aktérů, kteří konkrétně se vyznají v těch oblastech, je celá řada a spíše potřeba to úsilí propojit, koordinovat a vést k nějakému společnému cíli. Co se týče té podnikatelské rady pro udržitelný rozvoj, tak ta je nově členem Rady vlády pro udržitelný rozvoj. Zastupuje tam pan Žůrek a pan inženýr Kalaš, který je takovým známým reprezentantem této rady, tak vede energetický výbor, protože jsme hledali osobnost, která bude schopná ty, jak víme, velmi rozhádané energetické kruhy nějak spojovat. K informovanosti, my jsme vznikli jako odbor k 1.9.2014, takže jsme rádi, že teď probíhá vůbec proces nominací do výborů a pomalu se ty výbory schází, ještě si ani nesešly všechny, do toho zároveň tvoříme strategii informovanosti.
do státní správy. Si myslím, že se nám to podaří skrze pracovní skupiny, kde jsou dobře zastoupeny rezorty a vytváříme tam nějaké jakoby ostrůvky pozitivní deviace na těch jednotlivých rezortech, nějaký už základ tam je potřeba to dál rozvíjet. A vůči veřejnosti tam plánujeme vytvořit webovou prezentaci, která by neprezentovala jenom radu vlády, která pro mnoho lidí je něco naprosto nepochopitelného, vzdáleného, abstraktního, ale téma udržitelný rozvoj samo o sobě. Přesunutí pod ministra Dienstbiera souvisí s přípravou na překlopení do struktury úřadu vlády do režimu zákona o státní službě. Úřad vlády je dosti hybridní tvar. Víme, že tam teďka máme dva místopředsedy vlády, máme tam ministra pro lidská práva a legislativu. Je možná užitečnější, než skrze tady ty jakoby vládní představitele se na to dívat z hlediska sekcí. Sekce na úřadu vlády je evropská, lidskoprávní, legislativní a premiérská. Premiérská sekce je servis premiérovi, tam se věcné agendy v podstatě neřeší sami o sobě. Evropská sekce je jasné, tam má svou funkci, vede výbor pro Evropskou unii a koordinuje pozice. Máme tam lidskoprávní sekci, kterou já se snažím vnímat a doufám, že tam přesvědčím kolegy o tom, že to ve skutečnosti je sekce, která zpracovává horizontální témata. To znamená, je tam věci, témata nediskriminace, rovnosti žen a mužů a lidskoprávní oblast. To znamená, myslím si, že pokud se podíváme na udržitelný rozvoj jako na horizontální agendu, nějaký princip, který je potřeba, jak se říká tak česky, mainstreamovat do všech činností, tak to je podle mě ta lidskoprávní sekce naplněný na tu logiku a proto jsme se rozhodli ten odbor přesunout tímhle svým způsobem. Tak. Panu Svobodovi asi se nedokážeme vyjádřit, protože to, co tady prezentoval, je samozřejmě jedna z mnoha teorií klimatických, kterých takových je celá řada a myslím si, že to není jaksi fórum, nebo není to parčeta pro radu vlády pro udržitelný rozvoj, rituju, ale to je prostě trošku něčem jiným. Ale nicméně bych si dovolil upozornit, že shodou okolností zítra se koná v Senátu poměrně dosti významná panelová diskuse, která byla vyvolána tím, že v neděli byla zveřejněna syntetická závěrečná zpráva páté hodnotící zprávy IPCC a tam se bude o klimatu hovořit velmi podrobně, takže tam je spíš to fórum, než zrovna rada vlády. Jenom ještě jednou k tomu, že jsem pana Dienstbiera, pan premiér zůstává předsedou vlády a pokud budou materiály z rady do vlády, tak to bude přes premiéra, ne přes ministra Dienstbiera. Já bych se pokusil ještě vysvětlit něco. To znamená například panu Pitrovi, který se správně ptá ohledně toho, jakým způsobem ten biznis vlastně bude inkorporován. Samozřejmě několika způsobama, protože na to budou ty různý výbory a ty budou mít pracovní skupiny. Takže například bude jeden ten výbor, ten se týká municipalit. A jak jste správně říkal, že ty místní agendy už tohleto jako rozpracovávají, já sám jsem třeba viděl v Kopřivnici, jak se snaží a podobně, a v některých dalších městech Vsetíně a tak, tak prostě je prostě naděje, že toto se přenese jako šířeji z těchto vlastně prvních takových pilotních měst, kde to zkoušejí, i prostřednictvím toho výboru teda pro municipality, až třeba do té rady vlády. A podobně to může být z toho jiného výboru, třeba pro tu energetiku, kde teda si myslím, že tam bude úplně základní kámen úrazu, to bude asi nejhorší na tohle výbor. To jako
panu inženýrovi vůbec nezávidím, že bude teda jako šéfovat, protože tam dojde k velkému střetu. Bohužel, jak víte, tak naši energetici a udržitelnost, to je aspoň teda takový ty velcí energetici, jako toto. Tak samozřejmě pak jsou iniciativy další, že jako na té nižší úrovni, kde už jako se s nima dá mluvit, že, který vlastně sledují tyto otázky, ale bohužel tam bude jako velký problém. Ale jinak samozřejmě i tam to bude částečně patřit a pravděpodobně do některých těch dalších výborů. Potom jsem chtěl říct, vy, jak jste se ptal ohledně toho sucha, jak prostě jako na to rada a tak reagovat. Ono to spíš jako se bude reagovat pomocí těch strategických materiálů. Takže pokud bychom vzali za základ ten strategický rámec, tak tam už se s tímhletím ovšem na té obecnější úrovni, proto jsem vám tady promítal právě přesně to, že je potřeba tohleto dělat, to jsou jako cíle, ale ty je potřeba rozpracovat do těch jednotlivých opatření, do těch jednotlivých strategií týkajících se těch jednotlivých bezpečnostních třeba hrozeb a tak dále. Jo? A to je právě to nejdůležitější, co by teď mělo následovat. A ono se jinak připravuje, že na těch různých úrovních třeba ministerstvo životního prostředí zase koordinuje některé ty věci, adaptace na změny klimatu, jo? Ty strategie a tak dále. Takže něco se na tom pracuje, ale bude důležitá ta koordinace vyloženě někde výše, ne aby to prostě bylo jenom to ministerstvo životního prostředí, byť ono má samozřejmě v těch svých pracovních skupinách i ty ostatní ministerstva na to, ale je to přece jenom jiná pozice, když toto je rada vlády, že? Takže to jsem chtěl jako trošku objasnit jasně. Tak já děkuju. Já teďka tady udělám neslušnou věc, že taky položím jako moderátor jednu otázku tady na členy panelu. A jestliže pracuji mezi evropskými nevládkami, tak tam byly velké jaksi protesty proti tomu, jakým způsobem byla sestavena nová komise. A v nové komisi najednou se dost silně sustainable development vytratil. Nový předseda Evropské komise tvrdí, že je to vyčerpaný termín a že on vlastně ten obsah bude prosazovat, zvláště tím, že vlastně jednotliví ty komisaři mají přesahy a právě tím, že umožní, že vlastně ty komisaři budou muset spolupracovat, takže jako nebude používat ten termín a že ale vlastně udělá pro to víc. Tak to je můj dotaz, jaký je váš názor na to a teďka už to nechám tomu publiku, takže tam byl tak předtím a paní doktorka. Já než se dostanu k dvouminutové otázce, jenom doplnění pro pana Šreba, zmiňoval se o krajích. Kraje od jara tohoto roku mají metodiku strategického řízení krajů. Je skvělá, můžu to zodpovědně říct, protože jsem její autor. A kraje se k ní přihlásili s výjimkou Prahy, ale nic nenasvědčuje tomu, že by jakkoliv aplikovali. Ze dvou důvodů. Za prvé, nikdo je k tomu nenutí, čili teď se dostáváme do otázky legislativy. A za druhé, upřímně řečeno po strategii, není poptávka, což je myslím varování i pro celý další sbor. Není poptávka, pokud nepřináší tvrdé na dřevo, čili pokud to nejsou strategie, účelově zpracované pro potřeby realizace operačních programů. To bylo, čili existuje a určitě sám asociaci krajů nemohu mluvit, nepochybně se ke spolupráci přihlásí. Ta otázka, já jsem omládl, protože resuscitujeme nikoli poprvé radu, ale vlastně podruhé. Já jsem měl tu čest ředitelem RASESu, což byl vlastně předchůdce Rady pro udržitelný rozvoj, vznikla v roce 1998, vznikla se stejným nadšením, se stejným zadáním, dokonce jsme měli také 6 lidí na úřadu vlády, a takže konstatuju mnohem, že nové je jenom dobře zapomenuté staré.
pokud by byl zájem, tak tehdy jsem pro pana předsedu vlády tehdejšího dával čtyřstránkový elaborát poučení z krizového vývoje, jak vlastně tu otázku koordinace strategií v republice řídit, předám samozřejmě bude-li zájem, jakkoliv jinak spolupracovat. Ale teď k té otázce dá, nebo první výzva. Já se obávám, že ten vzor RASESu není jenom historický a vyzývám vlastně kolektiv k tomu, aby zabránil, aby musel sníst tu prognostickou čandu a mýlil se, že ten vývoj bude následující, že je analogie s RASESem. Předseda vlády nemá čas. Rada radí, přičemž několikrát se ukáže, že radí nedostatečně a chyba je ve složení, čili bude několikrát rekonstruována, až se zjistí, že vlastně jediný slušný výsledek je, když v té radě budou ministerstva, které činnost rady budou paralyzovat. Mezitím tady se opět vytvoří skupina lidí, kteří budou monopolizovat pojem udržitelnosti a ukáže se, že tato skupina není všemocná a vedle ní, proti ní bude x jiných skupin, takže pokus o syntetickou strategii skončí vlastně opět všeobecným nepochopením a růstem divergence i odborné veřejnosti. Čili toto je výzva, zabraňme tomu. Otázka je, jestli, když dojdu k té zkušenosti, ještě o stupeň dál, že těch šest lidí na úřadu vlády dříve nebo později bude v nudle v bandě. Na ně bude valen úkol, co si zpracovávat, přičemž budou ve velmi dramatickém konfliktu mezi postavením úředníka státní správy a vědce. A vy jsme tehdy našli úhybný manévr v tom, že se vlastně ta agenda po té odborné stránce delegovala na CSS a ten pokus se upřímně řečeno příliš nepovedl, tak to asi na další analýzu, proč se tak stalo. Ale ta otázka zní, musíme teda tento vývoj opakovat, nebo nenastal už čas vlastně to pádání o budoucnosti profesionalizovat. Čili místo rad, který mají de facto nulovou zodpovědnost, nezaložit něco na způsob třeba do francouzského ústavu strategických analýz, který vlastně budou podporovat předsedu vlády ne tichým šepotem, ale faktickým, vědecky podloženými výsledky. Čili to je má otázka, jestli zase najdeme zbytečnou oklikou většinu. Dobrý večer, mé jméno je Věra Ješková, která se přesně viděli. Já jsem funkcionářka Česova, jinak pracuji na Státním fondu životního prostředí. Chci se zeptat, na tom slajdu tady bylo bod 2.2 zajištění energetické bezpečnosti státu. Měla jsem možnost teda si přečíst aktualizace státní energetické koncepce, protože jsem báňská inženýrka, tak jsem zjistila, a vím o tom už 17 let, že v podstatě v té energetické koncepci jsou nadhodnocené zásoby hnědého uhlí, špatné zmínky o výhřevnosti, radši se tím úplně vyhýbají. Jednoznačně zatím vidím, že zatím uhelná lobby, která to dávala dohromady. V roce 2010 jsem se zúčastnila připomínkování, připomínky prostě bychom nedali. V roce 2012 byly podány 4 interpelace v parlamentě, na mě teda průmyslo odporu, jako by se nic nedělo, naopak spíš zjistil ty slabiny, tak to ještě víc, jak se říká, ty nedostatky zakamuflovaly, jak jsem teďka zjistila. V televizi jsem sledovala, kde je současný pan ministr průmyslu a odporu, tak říkal, no, když už se to tolikrát se to připomínkovalo, tak už se to prostě schválí, jenom to probereme s tripartitou.
přitom sama vím, že v té tripartitě jsou nasazeni odboráři, kteří ve skutečnosti jsou tam horničtí odboráři, kteří jsou prodloužená ruka manažerů Severočeské a Mostecké uhelné. Ty se všema zametaj, jde to dokonce ty vazby do politických stran, nebudu teď jmenovat, řada lidí tuší, o který lidi jde. Čili je to prostě naprosto šílený a já se domnívám, že asi to by bylo to první zoupuštění, na který by se, řeknu libově, na to mělo být. No, chtěla bych se zeptat, jestli se tím budete vážně zabývat. Protože jestliže někde málo uhlí a někdo navrhuje, že nebude, že v podstatě jaderná energetika je pitomoc a začneme budovat až někde v roce 2033 až 37, tak já si dovolím tady upozornit před všema, že to by byl tak strašlivý průšvih, že to si nikdo nedovede ani představit. Čili já to tady říkám před všema na celém plénu. Já mám i webové stránky verajskova.cz, kde ten problém toho nedostatku je. Poprosila, chtěla bych slyšet, jestli se teda tím budeme zabývat, já jsem připravena samozřejmě všechno. Tak, poslední dotaz, Tomáková. No, Kubíková, já bych jenom chtěla upozornit na to, že ta problematika, o které se tady mluví, je tak závažná a vlastně bude určovat naší budoucnost, že to není možné řešit jenom nějakou radou o 6 lidem. Je třeba skutečně angažovat veřejnost, aby lidé o tom jako něco věděli, aby se v nějakých těch projektech zapojili. A bohužel jako pro tuto myšlenku jako proti tomu je to, že vlastně česká společnost velice málo zná přírodu, protože udržitelný rozvoj znamená tedy chránit přírodu, ne devastovat přírodu. Česká veřejnost to velice málo zná, velice málo si váží přírodní hodnot a pokud jako tady se nezaměří vzdělávání s veřejností v tomto smyslu, měli by pomoct rozhlas, televize, noviny, informovat o publikovaných věcech, publikuje se spousta věcí k té přírodě, tak prostě se nedostane nikam. Tak já děkuji paní doktorce Kubíkové za stuž. Mohu říct, že právě tím, že mou osobou máme i člena rady vlády, ta není šestičlená, ale 50členná, ten sekretariát vlastně je šestičlený, to mě tady opraví tak. Tak právě jsme se snažili obsadit jednotlivé ty výbory a doufáme, že i ve spolupráci s dalšími, kteří na to budou reagovat, tak se nám povede nějakým způsobem prostě tyto názory do té rady tlačit. Jo? Protože tam opravdu je tam silná, slyšeli jste, která ministerstva jsou tam zastoupena, takže pokud zase na druhou stranu prostě ty nevládní členové budou mít podporu a budou mít dost lidí, kteří budou pomáhat argumentovat, tak si myslím, že tam můžou hrát svoji velmi důležitou roli. A já přidávám slovo panelistům. Jenom několik větších poznámek. V řeckých legendách Pallas Athena vyskočila v plné zbroji z hlavy Diovy a prostě to rozumné uspořádání ústavní trvale udržitelného rozvoje nebo respektive strategického řízení České republiky nevyskočí jako ta Pallas Athena v plné zbroji. To prostě je teď fáze, ta fáze je zatížena riziky a může dojít k rizikům, ale je možné si docela na konci představit nějakou strukturu, která už bude plně, bude pevná, bude mít obdobu nějakého ministerstva, nebo například Centralplanbüro holandského, nebo něco podobného. I když dlužno říct, že v době, kdy jsem byl ministerský předseda, tak jsme z dobrých důvodů zavedli ministerstvo pro informatiku, jo, čili ani takto pevně založená instituce nepřetrvala ten velký tlak v České republice na jistou fragmentalizaci a chaotičnost, která možná má
hlubší kořeny, protože už v Kosmově je řečeno, že jsme svádlivé plemeno, takže prostě to ministerstvo zmizelo a teď stále slyším nové a nové nášky, jaká je to škoda. No? Ale prostě vzniklo, zaniklo. Čili situace musí skutečně podstatně rozrát. Druhá věc, pokud je o energetiku, jak se nebudu pouštět do nějakých detailů, do energetické koncepce, to ještě není jasné, jakým způsobem dozraje, ale v zásadě se dá říct několik věcí, které po mém soudu jsou zjevné. Uhlí dojde a jaderná elektrárna nebude stát dříve než v roce 34. Protože teď máme rok 2014, ještě se nezačalo, takový proces bude určitě trvat nejméně 3 roky, tak to máme 2018. Průměrná doba výstavby jaderné elektrárny čisté výstavby je 10 let, většinou dost často 20 a některé se staví i 40 let. A uvedení do provozu jsou další 1-2 roky. Čili dostáváme se do těch 30. let a bylo by pravděpodobně dost nerealistické uvažovat o tom, že se je to možné uvést do provozu o něco dřív, nějak podstatně dřív. Čili v tohle hlediska se mi zdá, že ta koncepce není nerealistická, že naopak si snaží vytvořit určitou časovou představu, kdy je dost pravděpodobné, že už by to mohlo být splačitý, je z těch důvodů, které jsem uvedl, a by bylo asi nesprávné. Poučení z krizového vývoje, o to myslím, že pro nás i teď je důležitý moment a samozřejmě budu ráda, když se vám budu moc ozvat a nejenom vám, ale všem, kteří už vlastně teď mají pocit, že vidí takové nějaké déjà vu. Samozřejmě vnímám ta rada jako taková sama o sobě a to asi je zřejmé a bylo zřejmé už předtím, žádnou vůli k udržitelnému rozvoji prostě nemá. Je to nástroj reprezentační a legitimizační a jakékoliv představy o tom, kam směřovat, se do ní musí vnášet a já doufám, že ten odbor pro udržitelný rozvoj skrze jeho vazby na všechny ostatní aktéry bude právě tvořit dynamický moment té rady a někam to dál posouvat. Třeba pro mě osobně i ten německý model, kde vlastně mám, myslím, že to je 16 expertů a expertek z oblasti udržitelného rozvoje, taková spíše rada starších, je možná model, nad kterým můžeme do budoucna uvažovat. Je to prostě, řekla bych, že to je institucionální nastavení pohybu. A pak nedostatek analytických kapacit, to samozřejmě cítíme velmi silně. 6 lidí na úřadu vlády, byť s velkou podporou všech ostatních organizací, nic takového nezvládnou. To, že máme nedostatek analytických vstupů, je vidět strašně moc na všech strategiích, asi k to ohodnocení uhlí, to je jenom jeden z mnoha problémů, který tato strategie má a vidíme to i u ostatních, vidíme to i třeba na tom, jak probíhá řízení RIA, že to je v podstatě takové spíš stylistické cvičení. A je to proto, že nám chybí, můžeme tady platit po prognostiáku, my už jsme tady s panem Moldanem, jestli budete chtít k tomu něco říct, už zvažovali, jakým způsobem vytvořit. Představuji si to spíš jako síťovou strukturu, která bude prostě schopná dělat metody vytváření scénářů, metody využívat foresight, přesně tak, dopadové studie a tak dále, takže to je samozřejmě věc taky, na které pracujeme, pokud by kdokoliv z nás předvídán k tomu měl taky ještě nějaké příspěvky nebo návrhy, tak budu moc ráda, když se na mě obrátíte. Já jenom chci potvrdit, že o tom skutečně přemýšlíme, že by se taková instituce snad přeci jenom mohla vytvořit, protože jistá je jedna věc, že tady není a že by bylo potřeba, aby byla, takže o tom tak jako začínáme přemýšlet, protože jasné, že jestliže rada vlády v tomhle tom trošku pomůže, takže se třeba to trošku pohne. Já bych jenom ještě poprosil pana doktora Špidlu, jestli nám řekne, proč Juncker řekl, že nebude podporovat udržitelný rozvoj. Jo. Myslím, že to neřekl tak dalece, nestačil to do prvního plánu, těžko říct. Junckera znám poměrně dobře,
Vím, že pokud jde o politickou orientaci, tak je to levicový křesťanský demokrat. Takže v tom je... A to ani ne, to není schizofrení, to je dosti častý jev a musím říct, že některý lidi z golistů v našem kontextu jsou extrémní levice. Takže takže naším pohledem je to těžko posuzovat. Ale prostě je tímto směrem. To znamená, je jasně orientován biofilně, ale já ho znám opravdu velmi dobře už roky a musím říct, že v životě jsem od něj neslyšel nic o životním prostředí. Takže v jeho osobnosti to rozhodně není v prvním plánu, ale jak už jsem řekl, je orientován biofilně, to znamená, že nepochybuji o tom, že trvalé udržitelný rozvoj, tato koncepce se bude rozvíjet dál, že to není okamžik úplně. Jestli můžu jenom krátce, my vlastně i mezi různými organizacemi taky sledujeme vývoj té nové komise, že bych s mírným znepokojením, a to jsem si asi ukázal, do jaký mě to zajde daleko, ale pro mě, nebo pro mě si myslím, že by to měla být výzva vlastně jako by přestat spoléhat na to, že tu strategii a ten koncept tady komise Evropská unie, jako to bylo doposud, a opravdu se jakoby vrhnul do tvorby našeho vlastního konceptu a vyplnění naším vlastním obsahem. Ještě bych chtěl navázat na to, co říkala kolegyně o uhelné lobby a o ten vztah soukromnímu sektoru, o kterém mluvil i pan Petra. Chtěl jsem vlastně potvrdit, že tato vláda je opravdu vládou, která se snaží o tu otevřenost a o tu inkluzi a o zapojení jakoby všech aktérů. Což nicméně v našem prostředí neznamená, že bychom se měli bavit určitě jakoby s každým biznesem o spolupráci. Je tady jakoby pořád velmi dobrý důvod být velmi opatrný a selektivní v tom, kdo hájí jaké zájmy a s kým tady ta spolupráce má smysl a může vést nějakým jako vyšším, obecnějším cílům nebo naplnění veřejného zájmu a s kým je to opravdu jenom lakování na zájmu nějakých klasických partikulárních zájmů a možná, že bych poprosil Dana Vodru, že když ho tady máme, jestli by nezmínil, co vlastně kolem té uhelné lobby, případně dalších klíčových problémů dělá zelený kruh, jenom velmi stručně. Nejsme tady možná úplně všichni, kdo jsou experti, a myslím, že ten nový princip měl v tom být schopen zavčas udelegovat kompetence někam jinam. Takže si můžu dovolit poprosit kolegu, který toho ví mnohem víc a může mluvit reprezentativnějším hlasem. On se to nahrává ještě. Takže bych to nedělal říkat. My jsme asociace a združujeme organizace, které se energetiku zabývají. Je několik organizací, které sledují přípravu a aktualizace státní energetické koncepce a vyjednávají o její podobě, podávají k tomu připomínky. Je to otevřená věc a tady už to zaznělo, že teď je důležité, aby vznikl nějaký prostor pro to, aby byly ty připomínky, které už byly podány nějakým způsobem vyhodnoceny, oni jsou často zásadní. Například Ministerstvo životního prostředí požaduje novou SEU a z velmi dobrých důvodů se předpokládá odklad schválení té koncepce vládou tak zhruba o půl roku nejméně, pravděpodobně ještě déle. Podobně by měl vzniknout prostor pro uplatnění vlivu právě zde nově vzniklé Rady vlády pro udržitelný rozvoj a nějaké posouzení ze strany Rady vlády. Takže tohle si myslím, že je klíčový problém. Pokud by se tohle nepodařilo, pak tedy opravdu hrozí. A šlo by to tím způsobem tripartita vláda a schváleno, tak pak bychom se nedosáhli té změny, které ta koncepce dosáhnout musí. Je mi vyčítáno, že nevidím tady Drojeva, ale profesor Damohorský má další dotaz. Damohorský, Právnická fakulta UK. V první řadě je samozřejmě asi třeba ocenit, že je to dobrý krok, že zase něco takového tady vzniká na vyšší úrovni, než je jenom ministerstvo. Na druhé straně si myslím, že je to podstatné, jak bude ten orgán zakotven, to znamená, jak budou jeho vztahy jak k ministerstvu, tak v rámci té vlády. Osobně vidím velmi silnou vazbu
a důležitou vazbu k legislativní radě vlády, protože pokud bude ta rada vlády opravdu trvá, protože ten rozhled aspoň připomínkovým místem a bude to moci nějak ovlivňovat, tak může aspoň udělat nějakou stopu i pro případ, že by zanikla, protože to právo vydrží podstatně déle a už se mění, že jako takový to vidíme. Jo, a může tam dojít nejenom ty právní předpisy v oblasti životního prostředí, ale odraz do jiných předpisů, energetických a tak dále. Druhá poznámka samozřejmě na jednu stranu, že tam pan premiér a ministři je výborná věc, na druhou stranu představa, že oni pravidelně častěji tam chodí, asi zcela iluzorní, takže bude záviset i na těch ostatních osobnostech na nižší úrovni, který prostě budou ovlivňovat asi jaksi profilaci té vlády. A třetí poznámku mi dovolte, čím jsem starší, tak stále vidím víc tom, že je prostě vedle právních předpisů, že klíčový je územní plánování. To znamená, jaká vazba bude na otázku územního plánování, jako student jsem na to leda, co spal pak jako asistent, docent. A ten územní plán v stavebním zákoně, územní plán v stavební řízení tady od socialismu, jak si šlo od různých komisí vědecko-technického investičního rozvoje přes ministerstvo životního prostředí, ministerstvo hospodářství, teď ministerstvo pro místní rozvoj. Tam jsme se aspoň trochu obtiskli personálně, jsem učil Věru Jourovou, právo životního prostředí a stavební právo. Ale stále si dovedu představit, že stavební věci jsou věci rezortní v nějakém ministerstvu, zatímco územní plánování, kde se opravdu všechno promítne, od ekonomiky přes životní prostředí, sociálno, úplně všechno, by mělo být na nějaké vyšší úrovni, to znamená při vládě, nebo aspoň by tam měly jaksi silnější ingerence. Jo, to je něco, co úplně převyšuje. Dovedu si představit, že místo předseda vlády jenom pro územní plán, pro ty základní věci. To si myslím, že je stále věc, která je rezortní, která je úzká. Trošičku zákon stavební, ten novej to naznačuje, že tam mluví o trvalé udržitelný rozvoj území, ale byl to spíš takový nátěr než faktický přínos. Takže to si myslím, že jsou hlavní body, jak zajistit fungování. Vedle samozřejmě věcí formálních a vzdělávacích a výchovných, které nevadějí, ale můžou to zajistit jiný subjekty, tak ty vztahy jsou k právu, k vytváření právního řádu a myslím si, že by tam bylo už na čase zase to české právo trochu tvořit víc než jenom, co je nutno z mezinárodních úmluv a z unijního práva, jako ta trošku česká cesta a ta specifičnost toho území a potom územní plán. Děkuji. Tak já se zeptám, taky přehlížím vzadu, jsou nějaké dotazy vzadu? Vzadu nevidím dotazy, tak vlastně se tady ani za Zeman. První dotaz. Můžu se vycházet z koncepce detailního rozvoje, která byla ve Silesi a vypracovala podrobení inženýru Sejanta a Dejmala. Spolku města životně posvědí už leta, jak si tohle dosudníku a byla vždy zvykovaná prakticky. Druhá věc. Dnes to je do indikátorů na vládě index kilogramů blahobytu. To bylo města klíčovej na rozdíl třeba od HDP, který mnohý indikátor je nižší. A třetí věc, pokud dneska konstrukce bude vycházet z nutnosti růstu potřeby energie, tak jako je to v hájenu, co to se na mě. Děkuju. A třetí dotaz byl tady. Večer tady. Tady byl večer. Pardon. Omlouvám se, nemohu všechny. Takový poznámku. Jsem z Dola, já jsem doktor Žila z Tábora a tam teda se teď stalo to, že strany, které teď zvítězily a podepsaly koaliční dohodu v pátek, tak si dali tematiku trvalého udržitelného rozvoje do programu a pochopitelně o tom obecně vědí, ale i ty, kteří to tam dali, vědí, že konkrétně zatím si lze málo co představit, tak jsme se pokusili o to, aby jsme tam teda dali konkrétní představy. Máme tam tu výhodu jednak to, co že si dát do programu, jednak tam máme sídlem Oranžeria Vládka, který tam má poslaneckou kancelář, občas se tam vyskytuje a spolupracuje s námi, co mu čas dovolí. No a on teda by v této věci chtěl pomoct a my teda pro ten Tábor chceme připravit jakýsi program trvalého udržitelného rozvoje v oblasti energetického hospodaření jako municipality, či teda svazu obcí a měst.
a v oblasti odpadu hospodářství, kde teda tyto ministerstvo do toho chce taky zasáhnout průmyslu, protože město životního prostředí by mělo řešit teda tu otázku legislativy a ty odpady se stávají u energetického materiálu surovinou. Takže snažíme si tam dát s ministerstvem, děloministerstvem a přidělil mi člověka, který jak se jel poradce, aby jsme tuto tematiku pro oblast Tábora jako takovou případovou studii, jako case tady zvládli. Já věřím, že dobré mít případové studie, které ukážou, co je možné a nemožné, na co to prostě naráží. A ještě s tím souvisí ta tematika, která je tak v Táboře vyhrocená. V Táboře se teď opravdoval Jordán za 500 milionů. A to stálo takovou částku, ale ta část A nenastala, protože z toho povodí se nic nestalo. Tam prostě to běží, ten fosfor a všechny ty věci dál, tak jsme tam vypracovali návrhy, co dělat s tou povodí, aby jsme snížili přístup fosforu, kde jak co zvládnout, na kterých čističkách, a narazí tam třeba na to, že ty obce samozřejmě na to nemají zájem, když na to má město Tábor, tak to zase musí dávat peníze jinam na nějaký doplnění čističek, takže jak teď zvládnout a v tomto území, který je 80 km čtverečních, ale 500 milionů se tam teď vyčerpalo, tak ukazuje se, že za 1,5 milionu by se dalo v tom prostředí, když se zvládnou ty různé bariéry, zvládnou to, že jsme snížili přísun fosforu. Takže na tom to tam začíná. A teď to chceme ještě přenesat tu úroveň Tábora a přemýšlím, v jakých oblastech ukázat v tomto pojmu, který je pochopitelně velmi nadnesený a komplexní a je fantastické to dělat, který je to blízké, jako jsem dělal v Akademii ústavu dřevěné ekologie, který byl tam zkušen, jakým to blízká, který to, aby takže implementovat v tomto prostředí výhodném, když tam máme teda toho pana ministra do podmínek Tábora, takže bych rád, kdyby se někdo našel, ať už teda tady z předsednického stolku při spléna, kdo by na tomto chtěl participovat, protože mám, samozřejmě tam máme zajištěnou tu přírodovědnou stránku celku dobře, tu sociální už méně, myslím, že inženýr Bačkář, který dělal s prostě Hordanem, na do toho také bude zasahovat, takže jsem to chtěl říct jako jednu z možných iniciativ z dola, jak teda město se pokusí udělat trvalý udržitelný v českých podmínkách. Děkuji. Tak já děkuji za tři dotazy, než dám tady slovo panelistům, tak jak si k tomu, co bylo teď řečeno, jak si jednu z vedoucích úloh v této táborské koalici hraje náš člen předsedy měststva, pan doktor Tuháček, takže rozhodně, jak si ze strany Stuže, toto bude mít podporu a určitě se budeme snažit, aby toto, což je, my považujeme třeba za velice výborné, jestliže někde probíhají případové studie, které ukážou příklad těm dalším obcím, jakým způsobem se dá, že prostě se dá tím udržitelným způsobem, máme Litoměřice, máme Chrudim, kolem těch zdravých měst, takže to, ale ne, já nemám, tady přidám slovo. Honzovi Zemanovi, tak rozhodně ten rámec strategický z strategie udržitelného rozvoje je ten materiál, ze kterého se může vycházet a nikoliv ta strategie, o které si mluvil. Co se týče indexu udržitelného blahobytu nebo podobně, tak takových indexů je asi tak bambilion. A my samozřejmě budeme různě zkoumat a brát do úvahy, ale nemyslím, že by se využil. Co byla ta třetí otázka? No, já jsem říkal, že pokud energetická politika vychází z nutnosti růstu, z potřeby energie, tak je to naprosto špatné. Dobře. Se souhlas. Já bych ještě snad jenom té energetice. Tam existuje tedy jeden z těch 8 výborů, už jsme tady o tom mluvili, výbor pro energetiku, který vede tedy pan inženýr Kalaš. Myslím, že by bylo to dobré, kdyby všechny ty otázky, které tady k energetice směřovaly, kdybyste se spojili nějak s ním
ono to celkem není žádný problém se s ním spojit, máte u něj spojení nějaké známé, pokud ne, tak jistě si tady dá zjistit a už se tady několikrát konstatovalo, že ten výbor pro tu energetiku asi nebude mít úplně jednoduchou práci, takže to jenom to tady dokazuje, ale já jsem už tady říkal, ostatně to taky zdůraznili kolegové, že ta hlavní práce, to těžiště té práce té rady vlády by mělo být právě v těch výborech. Jestli nebudou pracovat výbory, tak to celé jaksi nemá smysl, protože už se to tady nebudu opakovat, co se tady říkalo, ale tady ta určitá expertíza, která z těch výborů může jaksi vzejít, je ten základ, na kterém na němž by mohla budovat ta rada vlády. Myslím k tomu, co říkal Milan Damohorský, není co dodat. Je to prostě tak, a co se týče územního plánu, tak na to já osobně jsem všeobecně známo zvláště citlivý, protože když se mi podařilo založit ministerstvo, tak to bylo na ministerstvo životního prostředí. A pak díky různým mým následovníkům se to bohužel dostalo jinam a holk to není dneska to pravý ořechový, abych to řekl jednoduše, ale myslím si, že si to uvědomujeme a kdyby bylo možno něco s tím postupně udělat, bylo by to určitě dobré, ale přiznám se, že teď tu cestu momentálně nevidím. Ale určitě je to jedna z výzev, protože ten územní plán a tyhle věci jsou u nás na dobrém stavu. To je zcela jasné. Já bych možná jenom jednu rychlou poznámku k tomu, co říkal pan doktor Damohorský s tou rolí pan profesor. Takže je důležitá ten legislativní rámec. Já uvedu jeden konkrétní příklad, kde si myslím, že by bylo třeba se posunout ten kompetenční zákon, protože si myslím, že tam se skrývá jeden vlastně jakoby dost důležitý problém, který dělá z ministerstva v podstatě svrchované pány nad rozhodováním v určitých oblastech. To zase je v rozporu s tou potřebou toho integrovaného přístupu a ze schopností vlastně v podstatě i úřadu vlády, premiéra a notabene dalších vlastně nadrezortních orgánů nějakým způsobem úkolovat další ministerstva, aby vzali v potaz něco jiného, než co normálně dělají. My si máme zkušenost v tom rozvojovém sektoru, v tom, že když jsme se pokoušeli prosadit do zákona o zahraniční rozvojové spolupráci tzv. Pojem koherence politik pro rozvoj, což jinými slovy je jenom to, že by se prostě měli zohledňovat dopady na chudé země i v ostatních politikách, než jenom zahraniční, jako je třeba energetická nebo zemědělská nebo jiná, tak nám to bylo vráceno v podstatě právě z legislativní rady vlády s tím, že prostě je to v rozporu s kompetenčním zákonem a přesto nejde. Takže jedna taková vlaštovka, která by to mohla nabudovat, potom jako rychle končí na tom, takže bych se možná zeptal kolegů z úřadu vlády, jestli něco takového vůbec je představitelné, případně jakým způsobem se dají tyhle věci posouvat, jestli by se to případně rada vlády mohla trošku nenápadně asi postupně chopit. Děkuju. Já jsem se chtěl vyjádřit taky k tomu, pan profesor Damohorský tady mluvil o tom územním plánování, tak myslím si, že co se týče té rady vlády, tak co bude mít výbory, tak nejvíc tato záležitost bude jednak ve výboru pro ty strategické záležitosti, kde bude vlastně, tuším, místo předseda výboru bude z MMR, že, čili tam jako oni tohle to vlastně dělali hodně třeba i tu implementaci toho strategického rámce, jo. Čili tam třeba ve strategickém rámci je celá jedna ta oblast je věnovaná teda územnímu plánování. A druhá věc je ta vazba k legislativě, legislativní radě vlády a podobně. Myslím si, že tady by hodně pomohlo to, co mají už v některých zemích, třeba Němci to mají a podobně, že oni tu RIA přetvořili vlastně, čili tu, co se posuzuje dost formálně, třeba u nás zatím jenom,
oni ji hodili na posuzování vlastně i udržitelnosti, ty SIA, jo. Čili tohle, kdyby se podařilo, tak pak by to samozřejmě už vypadalo trošku jinak, že jo, s tím. A tam by potom jako ta rada vlády měla jako poměrně velkou svoji ingerenci. Potom inženýr Zeman, ohledně té koncepce Dejmal Seják, já jsem jako u toho byl, předtím už u té jedné, která neprošla tehdy, že, co dělal profesor Moldán, potom další, kterou teda jako vedli Seják Dejmal, tam byl všem problém, že byla jako radikální, protože tehdy prostě, když jsme se ptali Kužvarta, jakou chce strategii, jestli chce takovou, aby prošla vládou, nebo takovou, jak to cítíme, tak on řekl, udělejte takovou, jak to cítíte. Tak jsme udělali takovou, jak jsme cítili, a dopadlo to špatně. Jo? To je ten největší problém. A bohužel, kdyby se vzala dneska jedna kružka, jenom je to už jako doba od té doby dlouhá, že jo? Ale kdyby se vzala dneska, tak by zase tak dopadla, protože bohužel byla příliš radikální, sice jí dalo za pravdu celá ekonomická krize a podobně, ale bohužel jako v našich strukturách politických zatím stále nemají takovéto radikální ty šanci. Čili to je toto. Potom pan doktor Žila, co se zmiňoval, tak já jsem mu chtěl doporučit, ty záležitosti hodně právě mají ty místní agendy 21. Ty jsou koordinovaný přes Národní síť zdravých měst a tam potom oni mají jako výměnu i těch zkušeností na těch jejich stránkách, to najdete. A jsou města, jak už tady inženýr Dlouhý konec konců zmiňoval, takový Litoměřice třeba, který se věnují velmi, mají energetického manažera a podobně, to bychom vám zprostředkovali, ty kontakty, není problém, jo. Kde jsou hodně daleko jako dopředu, kde se snaží právě i o tu udržitelnou energetiku a podobně, jo. Kde podporují občany například na střechách fotovoltaiku, kde se snaží o ten geotermální vrt a tak dále, jo. Takže to jsem chtěl jako asi doporučit. Jenom ještě ke kompetenci, prostě té legislativní činnosti vlády a politické činnosti vlády, která bude následovat, tak je celá řada opravdu velkých věcí, jako nová koncepce EIA, nový stavební zákon a tak dále a tak dále. To znamená, všechny tyto věci jsou tak velké, že skoro jistě budou vyžadovat, aby se otevřel kompetenční zákon. Čili kompetenční zákon je jenom jeden ze zákonů, není to žádná skála, která se nedá prolomit nebo změnit. Prostě kompetenční zákon se dostane do pohybu a myslím si, že je velmi důležité, aby se dostal do pohybu dosti výrazného, protože ta struktura, která je v České republice a způsob rozhodování, který je v České republice, mimo jiné vychází z kompetenčního zákona, ten je do značné míry ovlivňuje a ukazuje se, že to není optimální. A pokud je vždycky o to, že jsme někdy skeptičtí a máme pocit, že se věci nestanou nebo že to je příliš komplikované, jak bych chtěl říct, že společenská a politická struktura je vlastně součástí v širším smyslu ekosystému jako takového a má prostě své zákonitosti a není možné ji překonávat a nebrat v úvahu. Tak jako musíte brát v úvahu jiné prvky našeho světa, které mají svou dynamiku a svou váhu. Takže to je velmi důležité si to uvědomit, že se pohybujete v určitém prostředí a ono je schopno akceptovat jenom určité věci a když to neberete v úvahu, tak můžete být rádi a můžete si říkat, že to, co jste připravili, bylo bezva, ale nemělo to žádný vliv. No a poslední poznámka, kterou bych chtěl udělat, je si uvědomit, že určité věci v určitý moment jsou možné za předpokladu, že existuje dostatečně zřetelná představa o nich. A abych uvedl úplně konkrétní případ, tak v roce 1940, 10.
května zahájil německý Wehrmacht útok na Francii a na začátku června málem vznikla francouzsko-britská unie, kterou už schválil britský parlament a britská vláda, a jedině to, že to Petain zabalil o dva dny dřív, tak to nedosáhlo svého výsledku. Čili extrémní situace najednou otevřela, nebo určitá situace najednou otevřela věci, které jsou absolutně nemyslitelné, nebo byly absolutně nemyslitelné. A to si myslím, že vzhledem k tomu tlaku, který na nás vede, nebo který prochází životní prostředí, a vzhledem k útoku a úlohám, které opravdu ukazují stále víc a víc, že trvalé udržitelný rozvoj nebo život, nebo jak to chceme formovat, je významný, tak je to po mém soudu ne otázka času, protože některé věci se nestanou nikdy, ale přesto ty příležitosti rozhodně přijdou a budou větší než doposud. Ale znamená to využívat čas v každém okamžiku a myslím si, že ta rada se prostě touto cestou vydala. Tak děkuji teď. A teďka je jeden dotaz tady, druhý dotaz tam. A třetí dotaz tady, jo? Akorát, pane ex-premiére, prostřednictvím pana předsedy, tady jste v parlamentu. Jednoduchá otázka, která souvisí s tím Piasia a ještě Ria. Já si ptám, co uděláte s kolabující rodinou? Dotaz byl, kdo neslyšel, co udělala rada vlády pro udržitelný rozvoj s kolabující rodinou. Vyprazňování těch kompetencí a vlastně absolutní strategii. Podle mě mám příklad na tom, že jsme 10 let dělali environmentální vzdělávání okolo osvěty vznikom státu podle v roce 2000. A v podstatě od roku 2008 do toho roku 2010 dojížděli takový, to, co bylo předtím jako schválený. A pak se to vytratilo úplně a potom stichli, aby to ty druhé vlády nezničili. A přitom na začátku náš vývoj, to je strašně ambiciozní. V počátku byli v komisi náměstkové ministru, protože si řekl, že ministry tam chodit nebudou. Pak tam dali ředitele odboru, protože náměstci neměli čas. Pak ředitele odboru řekli, že mají čas, poslali tam vedoucí oddělení a pak se tam dostali normální referenti a pak pošli. Další věc. Všechny úkoly toho akčních plánů, tak všichni rezorty se museli k tomu vyjadřovat. A co udělali? Udělali to, že všechno nechtěli, nebo ostrkovali, a nebo to udělali tak, aby se to knažila tohle dostala celá vytavnice. A v podstatě řekli, to udělá, když jste si to vymysleli, tak si to udělejte. Takže pak to dopadlo, takže vlastně maximum těch věcí se snažilo udělat rezort, který to v kompetenčním zákoně neměl, leč se stará o vzdělávání, výchovu a osvětu v něčem, na co školství nestačí. Teď se to dostalo teda na školství. Ale tam měl to člověk, který je ten holka, která tam se má 0,2% pracovní kapacity na to, aby se tomu věnovala. Takže se to do toho patří. Irena Kuna-Plastová, ministerstvo životního prostředí, Univerzita Hradec Králové, Rada národní geoparku. Nám jeden dotaz ohledně toho, jak vlastně můžou působit, s jakým dopadem ty výbory jednotlivé, jestli jejich role může být v tom, že by v rámci teda svého zaměření připomínkovali určité materiály, které ve vládě budou probírány, to je jedna věc. Potom druhá věc, že z důležitá, kterou dneska tam se tyhle věci kolem udržitelnosti a vědy a vzdělávání řeší, a vlastně nevím, jestli je tam jakýsi pojem, bojím se, že taky dojde vyprázdnění sustainability science, ale líbí se mě tam jeden přístup, který si myslím, že by docela stál za zamýšlení, když tady hovoříme o tom, že je nutné zapojit širokou veřejnost. Oni se snaží třeba i při řešení problémů jako změny klimatu a dalších globálních environmentálních problémů zapojit opravdu, říkají tomu local indigenous knowledge, to znamená opravdu jakousi tradiční ekologickou znalost místních obyvatel, kteří prostě mají daleko větší soužití a tradiční prostě předávané znalosti a spojit to s moderní vědou. A jeví se to jako velmi, velmi úspěšné a užitečné, je spoustu case studies, případových studií, pardon, které to dokládají. Takže to je jeden námět. Druhý námět tady padlo o to, jak to šířit tohle všechno.
Myslím si, že by stálo za to zkusit prosadit nějaký pořad v televizi přímo pro radu, pro jejich výstupy. Padlo tady, že síť zdravých měst má ty příklady dobrý praxe, který si jako vyjížděl na internetu, kde jsou konkrétní případy, velice dobrý konkrétní případy, jak realizovat udržitelný rozvoj. Ten pořad by tohle mohl třeba prezentovat, nebo si vybrat jednu opravdu obec, která aplikuje tyhle věci a průběžně prostě takový příběh těm lidem podávat, přes příběhy a příklady tam. Takže tento návrh médiím. Potom otázka, jestli tady ambice vyslat nějaký impuls na vůbec změnu vzdělávacího systému. Já tam vidím teda obrovský problém, jakožto geografka, kde jsem se sčítala vždycky s tábory ekonomickými, ekologickými, to ojkost prostě má opravdu jeden základ a to naše pojetí, kdy my vlastně vnímáme, že buď to prostředí využíváme nebo ho chráníme, je prostě špatně. A je ten problém je toho mého názoru do značné míry i v tom vzdělávání, že buď pěstujeme ekologii nebo ekonomii. A jestli by tady bylo možné, jak si dnes, jakýsi impuls do kurikulu a vzdělávací systému, aby lidé viděli trojrozměrně, opravdu v těch třech rozměrech udržitelného rozvoje, protože když dělají akci v jednom rozměru ekologickém, tak ono to má v dalších dvou rozměrech taky dopad. Tak aby je to učili už takto opravdu na těch univerzitách. Učím na univerzitě, snažím se o to, můžu vám říct, že je to velký problém, protože už těch předchozích stupních prostě chybí tady tento přístup. Další věc padla tady něco jako rada starší, to v kolegyně, to mě přijde naprosto senzační, protože taky mám tu zkušenost, že opravdu v jiných společnostech tradičnějších tohle opravdu funguje. A co tak, nejenom. Co takhle mít k těm našim výborům odborně zaměřeným, mít opravdu ještě jakýsi sbor moudrý individuí, osobností, za kterými opravdu něco je, kteří mají navíc čas, na rozdíl od nás, prostě, kteří jsme v procesu a v mnoha procesích, tak oni mají ten čas, mají tu důli a mají prostě zkušenosti a nadhled. Takže možná by bylo fajn mít takovýhle sbor, který by byl schopen mezi oborově prostě ty věci nějakým způsobem minimálně komentovat, když nic jiného. Padlo tady územní plánování jenom v hesle. Řešili jsme v souvislosti s úmluvou o krajině něco jako strategie krajiny, strategický plán krajiny, který je přesně o tom, že místní lidé také mají nějakou představu, jak by krajina za 10, 20, 30 měla vypadat a že by to měla být tahle vize o krajině. Jeden z podkladů územního plánu, s kterým by měl zodpovědně územní plánovat zpracovat. To se naší republice zatím také moc neděje, až na výjimky. Pak ještě otázka naprosto zásadní, pomlouvám se za to, že to takto odbírám, ale čem je problém neudržitelnosti? My jsme tady mohli mít celou konferenci určitě, ale když si to dovolím hodně zjednodušit, tak já se bávám, že to tím, že jsme přestali být živočichy svým způsobem. Viděli jsme se, z jakého si předívá prostě živočišné přírodní říše. V důsledku toho vzniká spoustu fantastických věcí, které absolutně má smysl popírat. Já nevím, tam je vědy, umění a tak dále, civilizace tak, jako taková, ale spoustu negativů. A teď je otázka na tom městkovách. Jestli nutně, když chceme budovat civilizaci, musíme nutně přestávat být živočichy. Konrad Lorenz, Imprinting Face, fáze v tisku. Pro Boha o tom jsou ty lesní školky, které říkají, že v tom období v tisku a nejde do 4 let ty děti, pokud nerozvinou svoji genetickou výbavu, s kterou mají v podstatě jako živočichové, tak přestanou mít tu vazbu velmi silnou, intuitivní, citovou a němou v přírodě. Pak rozhodují v pozicích velmi důležitý, jako už neživočichové, jako vydědění, vydělení živočišné říše. Já to takto široce otvírám, že si opravdu myslím, že ty lesní školky byly jedním řešením těchto problémů, že člověk opravdu se vyděluje v té přírody. A to je přeci proč ministerstvo životního prostředí řeší pouze ochranu přírody kolem nás, a ne taky ochranu přírody v nás. To je samozřejmě propojená a spojená nádoba. A poslední věc, co za tak dlouhý projev, tady kolega zmínil HDP. Samozřejmě tu ten problém většinou by za tímhle indikátorem, který asi není úplně tím, co by si každý prostě přál a není odrazem dlouho bytu člověka. Tak jenom si říkám,
je problém samozřejmě nahradit to jiným indikátorem a všichni to víme. Tak co asi, aspoň se pokoušet nějakou analýzu těch položek toho HDP, hlediska i environmentální nějakého náboje nebo dopadu. Tabák, toxické odpady, energetika, samozřejmě diskutabilní, léčba rakovin na civilizačních nemocí. Co to tak všechno? To jsou náklady, obrovské náklady, přímo vlastně položky HDP. Tak a tím končím. Tak ještě mi poslední dotaz tam. Moje jméno je Beneš, já se omlouvám, měl jsem původně dotazů víc, ale omezím se s ohledem na pomalu 3:45 ani tak ne otázky jako náměty do věci samé. Ač nejsem právník, plně podporuji všechny ty záležitosti, které tady padly z pohledu právního poli věci samé. Protože dokud všechno bude pouze v tom, my máme zájem, my bychom chtěli a tak dále, a nemá odpovídající právní oporu. Já osobně se domnívám, že ano, zaplať pánu, že v červnu, aby bylo to zasedání usnesení vlády a byla zřízena rada, ano, je to opora velice pěkná, ale opory, o kterých tady bylo hovořeno, to znamená první, kompetenčák, zcela jednoznačně prostě kompetenčák je v rozporu se záměry a zásadami udržitelného rozvoje. Abych přednášel to, co tam bylo uvedeno, energetická a surovinová politika. Kdo má, a takových příkladů je víc, uvádím to jenom jako na konkrétní příklad, v České republice není ústřední orgán státní správy, který je zodpovědný za materiálové hospodářství. A můžeme cokoliv hovořit, pokud to není zpracováno některé dokumenty pro konkrétní stůl, ať analýza nebo některé úkoly, není. Čili 100% se přimlouvám za to. Po důsledné rozvaze, co v kompetenčáku upravit tak, aby odpovídal záměrům udržitelného rozvoje. To za prvé, to už tady padlo, to jenom podporuji. Za druhé, já osobně považuji za jednu z nejdůležitějších věcí a nepodařilo se mi to už delší dobu a nevím, jak se podaří teď, protože celé řadě lidí to zní zcela cize a zcela prostě nepřijatelně, ale v 90. letech i v České republice, na rozdíl od většiny západních států, které v nějaké podobě mají zákon o strategickém plánování, tak my jsme v 89. zrušení státní plánovací komise, plán je prostější slovo než pusy rajon, tak prostě tyhle záležitosti bez skutečně právní opory celé této činnosti zákonu o strategickém plánování jsou hezké věci, ale právní opora k tomu, k těmto záležitostem prostě jednoznačně chybí. Těch ostatních připomínek myslím si, že bude příležitost potom, ať už přijmu v některém výboru, nebo to je záležitost jiná, nechci zdržovat. Ale tyto záležitosti 100% Já děkuji i za tento dotaz. Já ještě k tomu dopojím, co říká Martina Pásková a Marcela Křížová. Vzdělávání pro udržitelný rozvoj v současné momentě se v České republice dostalo do takové velmi zvláštní situace. Končí právě dekáda vzdělávání OSN pro udržitelný rozvoj. Bude zakončena za 10 dní v konferenci v Nagoji. Většina států jako tyto konference na vládní úrovni posílá tam ministra životního prostředí a ministra školství nebo prostě vzdělávání. Pak jako třetí člen delegace je někdo většinou z nevládních organizací. Českou republiku výsledně reprezentuje jeden externí expert ministerstva životního prostředí, můj podřízený tedy. Tak. Náš pracovník na univerzitě. Tak to a prostě tak, jak tady ta rada vlády, ten udržitelný rozvoj se snaží prosazovat, tak myslím si, že právě to vzdělávání ministerstvo životního prostředí dneska vidí úlohu zase v tom vzdělávání pouze tom environmentálním a že doufám, že právě ta komise vzdělávací tohleto nějakým způsobem se povede, třeba ona, aby byla tím garantem, ale teď už předávám slovo tady k reakcím. Tak já si můžu začít. Tři krátké poznámky navážu na to, co říkal Jirka Kogyně, co sedí tak hezky na třech
na třech židlích jako udržitelný rozvoj. Ta strategie vzdělávací v podstatě tady existuje a já bych se tady trošku zastavil toho, co se tady na poli environmentálního vzdělávání a vlastně i globálního rozvojového vzdělávání událo, protože tam ta trajektorie je celkem zřetelně k tomu propojovat ty nádoby. Příští rok se vlastně začne diskuze o nové strategii vzdělávání pro udržitelný rozvoj, která by měla zase být něco integrovanější a měla by právě propojit ten globální aspekt rozvojový s tím environmentálním. Je tam určitě příležitost zase tam jako vložit další aspekty, posunout to dál. Nicméně to, co vím od lidí z praxe, je, že to ani tak nestojí a nepadá s tím, co máme třeba i v rámcových vzdělávacích programy. Že například ty klíčové kompetence, o kterých jsme tady mluvili, tam jsou. To je velmi progresivní koncept, vlastně, který jde za to učit děti jenom znalosti nebo jenom dovednosti a vlastně mluví o těch postojích, to je to, o čem jste mluvili, ale on vlastně jakoby trošku nemá kdo to učit. Jo? A ty učitelé vlastně neví, jak to těm dětem předat, takže bych se tady vrátil k tomu, co říkal pan doktor Špidla, že to prostě jako je nějaký kulturní proces a nedá se to jakoby příliš uspíšit, jo? Ale samozřejmě jsou tady nástroje a cesty, jak se to dá posouvat dál a tohle to je jedna z nich. Druhá reakce, a to bych velmi podpořil, si myslím, je snaha pozbírat vlastně ty ostrůvky pozitivní deviace, které já si myslím, že už nejsou jenom ostrůvky pozitivní deviace, že se dostáváme pomalu z momentu, kdy ta pozitivní deviace se stává tím mainstreamem, kdy opravdu se toho děje v oblasti udržitelného rozvoje tolik, že si toho lidi ani nejsou vědomí a myslím, že i my trošku jakoby trpíme občas takovou jakoby skepsí, pohlížíme na to, co nefunguje, místo toho, aby jsme se koukali na to, co všechno už se vlastně jakoby děje, kolik nezávislých konceptů decentralizované energetiky, biologického zemědělství a dalších jakoby projektů bez velkého hlaholu v téhle zemi už jako probíhá, si myslím, jenom pozbírat to, co se tady jakoby děje, nějakým způsobem to trošku strukturovat a představit. Ne, že bychom s tím měli veřejnosti vyjímat mozky, na to asi nemáme ani žádné peníze, ale jenom trošku jakoby, o tom mluvit. Myslím, že je dobrá věc a navazuji tím na fintu, kterou vlastně udělal teďka generální tému OSN v rámci toho klimatického summitu. Vy asi víte, že ty jednání o nové klimatické dohodě jsou dost jakoby zablokovaná a moc se to nedaří posouvat. A on vlastně jakoby požádal ty státy, ano, kdo chce, tak a může, jak přijde s nějakými novými závazky nebo s nějakými penězi navíc do toho globálního fondu, ale hlavně přijďte s novými iniciativami. A požádal vlastně i nevládky a biznesy, aby ukázali, co všechno plánují, co už se všechno dělá. A ten seznam je prostě jako na několik desítek stran. A myslím si, že všichni nakonec to překvapilo, co všechno už se dělá, kolik jakoby seriózních institucí, všechny velkých firem, velkých nadací a tak dále se prostě věnuje udržitelnému rozvoji ve velmi praktické, strukturované podobě, která prostě bude mít nějaké dopady. A jasně, to skončím. Máme krátký čas, ještě mám jednu, ale co nechám odpovědět. Já jsem se chtěl vyjádřit k tomu, co Martina tady říkala, aspoň třeba k tomu územnímu plánování. To je, myslím si, že to bude velký úkol pro ty výbory rady, aby prostě toto vlastně připravili, ať už by to byl ten výbor třeba pro tu krajinu, biodiverzitu a vodu, anebo teda případně i ten výbor pro ty municipality, případně samozřejmě i ten strategický. Potom s těma živočichám, a to já myslím ty lesní školky, že na tom se asi dost shodneme. To je to, co tady třeba tehdy Emilka Strejčková velmi prosazovala, že a měla s tím ty výsledky všechno, tak to je bohužel teďko tragédie, co se kolem toho strhlo, že? Ale zase si myslím... Lesní školky už si zablokoval lesní zákon pro úplně něco jiného. No ne, jistě, to je zase vaše právničtina, samozřejmě, ano, to je zase terminologie, ano. Tam je dětská skupina, ale tam není. No. Jinak ta myšlenka těch rad starších, to mě bude zajímat, jak se na to tváříte, ale to je to, co si myslím, že taky by mohlo být určité využití třeba si penzistů a podobně.
Ta sustainable science, to si myslím taky, že to by bylo jako velmi důležitý a že asi by to byl podnět třeba pro ty i pro ten, nejenom pro ten výbor pro vzdělávání, ale i třeba pro ten výbor pro municipality, že by se mohli tímhle tím, protože oni mají spousta znalostí, které hromadějí těma svýma zkušenostma a v této oblasti třeba u nás ten výzkum je, myslím si, dost pozadu, což je jako škoda. Samozřejmě, co se týče ochrany přírody, to už tady ještě paní docentka vzpomenula, tak to bude právě taky otázka toho výboru pro krajinu, vodu a biodiverzitu, takže tam myslím si, že to vůbec není takové, že by jako se tím jako ta rada vlády potom tím pádem nezabývala. Inženýrovi Benešovi si myslím ohledně toho strategického plánování, dokonce když jsme měli i na úrovni federální už převratu, jsme měli ještě ministerstvo pro strategické plánování, které bylo velmi rychle zrušeno. Takovéto chyby se tady dělaly zrovna tak jako i třeba spousta zrušení těch výzkumáků a tak dále, že jo? Ale to bylo tehdy taková zvláštní teda situace. No a samozřejmě, co jste tam zmiňoval, ty právní záležitosti, tak to je jasný, kompetence by bylo potřeba úplně předělat tak, aby to bylo daleko blíž k tomu, k té důležitelnosti. Jestli můžu ještě jednu doušku k těm statistikám, že jsem tím chtěl reagovat i na Bedřicha Modela, profesora Modela. Já si myslím, že je pravda, že těch indikátor existuje velké množství, nicméně mám dojem, jak z toho posledního vývoje, že se to přece jen posouvá k určitému systematičnějšímu výběru, hledání toho, co by vlastně mohla být ta alternativní sada indikátorů, že ty procesy běží jak na úrovni řady západních evropských států. Británie třeba pokročili už poměrně jako značnému rozšíření těch oficiálních indikátorů, který se sledují a se kterými by vlastně měli pracovat i politici. Evropské unie je ten proces beyond GDP. A co já jsem viděl teďka v tom posledním návrhu právě těch cílů pro udržitelného života OSN, tak tam se vlastně počítá s takovou jako datovou revolucí a je tam vlastně jakoby odstavec o tom, že by všechny státy měly postupně zavést národní účetnictví založené nikoli jenom na vlastně sledování a vyhodnocování vývoje ekonomického kapitálu, ale i přírodního, sociálního, případně lidského kapitálu. Takže si myslím, že to bude další element, který vlastně jakoby bude tlačit státy k tomu, aby nějaké serióznější sledování alternativních indikátorů kvality života přijali a že by nebylo od věci se vlastně jakoby i tady postupně zkusit domlouvat, až to sem teda dorazí a třeba se jako vznikne nějaké okýnko politické možnosti, jestli budeme připraveni vlastně jako nějakou tu sadu mít, za kterou by se byl schopen postavit nějaký větší zvuk, řekněme, té naší komunity nebo i další komunity. Ještě poznámka k tomu, jestli jsme živočichy nebo ne. Já si myslím, že ten základní problém je, že naše lidská podstata je založená v podstatě na reprodukční strategii a když se podíváte do dějin, tak vidíte, že vždycky jsme zdevastovali své prostředí a pak jsme utekli, a to jsme utekli, anebo jsme utekli do času, to znamená, že jsme zinovovali. No? Vykáceli jsme Apeniny a Libanon, aby jsme měli dřevo na lodě a posléze jsme začali stavět lodě ze železa. Když v mladší době kamene byla nějaká vesnice zemědělská, tak po určitý době zlikvidovala svoje prostředí a přesunula se o několik kilometrů jinde, kde zase chvilku vydržela. Když toto sleduje, tak se v zásadě dá říct, že naše strategie se nejvíc podobá strategii Lubíka. Že rychle se vytvoří populace, v zásadě se vystresuje, zdevastuje svý prostředí, na to reaguje agresí a útěkem, populace se zhroutí, zbyde poměrně málo jedinců, ale protože je vysoká reprodukční schopnost, tak to nakonec dobře dopadne. A ten problém nás je, jak tuhle tu základní přírodní strategii, která je k nám, aspoň tak to vidím, která je nám vložená, tak jaký prostřednictvím kultury přetransformovat v jiný typ strategie,
to je strategie udržitelného rozvoje, jo? Protože naše přirozená strategie je strategie neudržitelného rozvoje. Protože vznikala v době, kdy nás bylo tak málo, že jsme měli kam utéct. No teď chcete přivec na vládu, budete se tak dělat. Já myslím, že tohle bylo moc hezký. Přeci jenom bych si ale dovolil malinko oponovat, přeci jenom jsou některé příklady z dějin, že se něco udrželo, jako Jericho už je 9000 let, furt je na stejném místě, takže možná se to úplně univerzálně neplatí, že bychom se mohli z historii přeci jenom poučit i někde. Nebo i třeba taková egyptská říše, no tak ona byla, jak říká Toynbee, furt v určitým úpadku, ale ten úpadek vydržel 5000 let, takže ono zase to není tak úplně překotný ten díl. Ale já jsem chtěl ještě jenom poznamenat k těm indikátorům. Samozřejmě, že ty indikátory sledujeme, snažíme se je aplikovat, co se týče toho HDP, tak na to je už 5 let velmi důkladná studie od novelisty Stiglice a dalších lidí, kteří to samozřejmě velmi dobře známe a sledujeme. Takže jistě je toho víc, ale zatím není úplně ten konsenzus v rámci OSN. Vzniká celá řada věcí, říká se tomu ekosystém accounting například, takže to jistě se pokusíme všechny tyhle ty věci nějak dát dohromady a aplikovat je, jak to bude možné. Tak, já už tímto bych si dovolil dnešní sezení v podstatě ukončit. Já jsem teda pochopil, co říkal pan doktor Špidla, že problém toho listva je, že má dneska malou reprodukční schopnost. To jsem zajisté pochopil špatně. Co je neudržitelné určitě, je teda obsah oxidu uhličitého tady v této místnosti, protože dnešní návštěva je opravdu hojná a obdivuji studenty, kteří normálně poslouchají hodinu a půl, vydrželi tady 3 hodiny. Tak a přitom venku krásně, je to akorát na to jít někam místo toho na procházku, takže děkuju všem. Já si myslím, že víte jasně, kdo je kdo, jakým způsobem není problém, jak si odbor udržitelného rozvoje na vládě kontaktovat, není problém www.stus.cz najít kontakt na nás, kdo má zájem na této věci nějakým způsobem spolupracovat, minimálně prostě může být zařazen na nějaký mail list, kde třeba já a moji kolegové, kteří jsou v těch výborech, budeme žádat vás o pomoc, jak si komentování a připomínky materiálu a podobně. Takže já bych si jenom přál, aby tyhle ty myšlenky té rady opravdu byly udržitelné a prognózy vývoje byly špatné a aby se udržela určitě déle než jenom tohleto funkční období vlády. Děkuji, přeji pěkný večer a někdy na shledanou.